Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Jsme tady zpátky. Dnešním hostem Svobodného rádia je předseda SPD Tomio Okamura, kterého dobře znáte, nemusím ho představovat, je to náš kamarád a dlouhodobě tady vystupuje. A už tady teda dlouho nebyl. Takže Tomio, já tě tady vítám. Dobrý večer vám i všem posluchačům. Samozřejmě, že s námi tady je i Martin, který sedí. Hezký večer, vážní posluchači. Omlouváme se za menší technické problémy, ale to se občas stane. Já děkuji, Martine, za to, že jsi zdůvodnil, proč jsme trošku později začali. Tomio, jak jsem říkala, už jsi tady dlouho nebyl od té doby, co jsi tady byl naposledy s Vladimírem Kapalem. Pro ty, kteří nejsou úplně ve obraze, tak úplně na okraj řeknu jenom krátce, jako vždycky na začátku vysílání, jak to s Vladimírem vypadá. Vladimír je stále ve stabilizovaném stavu, zatím stále ještě spí, neprobudil se. Paní doktorka, s kterou jsem mluvila, dneska mi řekla, že je to běh na dlouhou trať, takže za ním jezdíme a snažíme se ho probudit, ale zatím se nám to nepodařilo. Takže děkuji vám všem, kteří na Vladimíra myslíte a kteří mu posíláte svoji energii, vás hodně, a já doufám, že to dáme a že se Vladimír probudí a bude naší posilou. Moc nám tady chybí, a tak vám aspoň pouštíme jeho načtené knížky a jeho pořady, abyste slyšeli ten krásný a moudrý hlas. Já vám děkuju moc. A už bych přešla, prosím, Tomio, k tomu, proč vlastně dneska tady seš, co máme za témata. Ta situace je teďka docela dost horká. Řekla bych, že jste v hledáčku mainstreamu a já bych ráda, kdyby si se vyjádřil ke kauze, která je vlastně trestní oznámení kvůli předvolebnímu plakátu SPD. Určitě jste ten plakát viděli. Tomio, řekni mi, jak je možné, komu se to nelíbí, že vlastně ty tady říkáš pravdu, říkáš to, co je na nás připravováno. Já si myslím, že to je dokonce i věc, která je všeobecně známá. A proto se divím, že když ty ukážeš na ty následky toho aktu, toho, co pro nás, na nás připravili naši vládní představitelé, hlavně pan Rakušan a také Fiala, tak prosím, kdyby si se k tomu vyjádřil, proč trestní oznámení? Tak samozřejmě to je otázka spíš na představitele Fialovy vládní pětikoalice. Nicméně my jsme zahájili naší kampaň pro krajské volby, která bude pokračovat i kampaní pro volby do sněmovny, a prostě zcela politicky nekorektně, na rovinu a popravdě pojmenováváme aktuální problémy, které buď jsou v České republice, nebo které nám hrozí, a navrhujeme konkrétní řešení. A samozřejmě teďka se hodně řeší jedna z těch našich alegorií, což jsou v podstatě, je to takové vyobrazení toho problému, kdy my jsme na jedno z těch témat je, že říkáme stop migračnímu paktu EU, to je to, co v podstatě tady odsouhlasila Fialova vládní pětikoalice, má to začít platit už za necelé 2 roky. A v podstatě, když to vidíte v západní Evropě, ty obrovské hordy těch muslimských a afrických migrantů, které tam páchají obrovskou kriminalitu, teď mám tady zrovna před sebou zase nová čísla, že v Německu bylo loni 60 až 70 útoků nožem denně. Denně, ano, a ostatně vyplývá to i z vyjádření spolkové ministryně vnitra Nancy Faserové, která tohleto o tomhle tom hovoří. To znamená, skutečně je to obrovský problém, oni prostě bodají nožem, oni prostě útočí. No a my jsme vyobrazili formou umělé inteligence Černocha,
který, a je tam nápis, nedostatky ve zdravotnictví nevyřeší chirurgové z dovozu. Je to vlastně přesně taková ta v úvozovkách, jsme upozornili na to, že tady právě politici, ale i ta liberální média pro unijní, tak říkali typicky v roce 2015, byl to například Respekt, týdeník Respekt nebo deník Entobil, kteří přímo psali o tom, že jsou mezi těmito migranty, že jsou tam jakýsi lékaři a inženýři a podobně. V podobném smyslu mluvila i německá kancléřka Angela Merkelová, takže my jsme využili tohoto úsloví chirurgové, že sem chodí a inženýři tenkrát. No a my přesně poukazujeme na to, že ta skutečnost je úplně jiná. No a tenhle ten náš plakát, my těch plakátů ale máme i na další témata, těch plakátů už asi 15, tak se znelíbil některým exponentům, kteří podporují fialovou vládní pětikoalici, konkrétně například neúspěšný politik TOP 09 Jiří Pospíšil, kterého už nechtěla ani jeho vlastní strana, proto už ho odmítli dát dokonce i na kandidátní listinu pro volby do Evropského parlamentu, proto už je bývalý europoslanec, protože už ho nechtěli ani u něj ve straně v TOP 09, ani koalice Spolu už ho nechtěla, tak vlastně se chtěla si zviditelnit, takže velice trapně a zoufale dal trestní oznámení. Policie to začala šetřit, zase včera, když jsem to četl, se mě na to ptali naštěstí v televizi, tak jsem jí hned vysvětlil, že prý se zahajuje jakési trestní stíhání. No, policie pouze šetří, protože dostala podnět, zdali to teda je v souladu s právem nebo ne. My si zatím stojíme, protože já říkám, pakliže by tu kriminalitu páchali blondětí Švédové, no tak by tam byl na plakátu blondětí Švéd, ale ono je to trošku jinak. Oni to páchají právě tito nelegální, nepřizpůsobiví migranti. Takže to tak je, my se za tím stojíme a umlčet se nenecháme. Mluví se o tom, že máme být solidární právě s přijímáním migrantů. Rakušan také podepsal ten pakt pro tuto zrůdnost. Takzvaný migrační pakt. Migrační pakt. Vyjadřoval se k tomu, on přitom lhal, když říkal, o čem to je. Ale jak je vidět, tak lhát tady u nás je vlastně normou. A mě by to mělo zajímalo, jestli tady ta solidarita, která je vynucená doslova do písmene, má samozřejmě pomoci zemím, které, jako je Německo, vzpomeňme na Merkelovou, která říkala wir schaffen das a tak dále, a najednou teda tady solidarita. Ono totiž, ten Západ, když se podíváme na kořeny migrace, jejich vůbec militantní smýšlení a politiky, vzhledem nebo v souvislosti s tím, že oni, jako třeba Francouzi, Angličani a tak dále, se chovali hegemonisticky a de facto vytvářeli kolonie. Ty kolonie jim sloužily na to, aby se obohacovali. A do dneška se stále obohacují, protože některé třeba africké státy jsou závislé na francouzském bankovnictví. Francouzi emitují, jejich banky emitují takzvaný středoafrický frank. A vlastně pořád z toho těží. Vzpomeňme na Niger, který se jim postavil, přitom to byla zásobárna uranu pro ně, paliva, které potřebují. Ale já, abych to teda shrnula, tak chci říct tolik, že vlastně tady ty země, kam hromadně přijíždějí nelegální migranti, jsou de facto země, které kolonizovaly, a jako ono, oni si vlastně tuhle situaci vytvořili v podstatě sami, oni tomu napomohli. My jsme nikdy žádnou kolonii neměli. Chovali jsme se vždycky fair play. My jsme měli dobré vztahy jak v Africe, tak na Středním východě, Blízkém východě a tak dále. A vlastně jsme si neusurpovali bohatství těchto států, tak jako to dělali ty západní země. Země takzvané koza kolektivního západu. Tomio, jak jsi se na to díváš?
Je to fér, že tyhle země chtějí solidaritu se svými přítěžky, zatímco solidaritu s tím, z toho bohatství, to si ponechávají oni sami. To s tím se s nikým nedělí. Ale s přítěžkem a s problémy, které tím vytvořili, tak s tím se máme my solidárně k ním chovat a máme si tedy ty nelegální migranty brát na své území a de facto jim poskytovat takové sociální dávky, které jsou nehorázné vůči vlastně obyvatelstvu České republiky, vůči občanům a zvláště pak teda důchodcům, kteří tady vytvářeli celý život hodnoty a teď mají mít menší příjem, než mají, nebo živořit přímo, na rozdíl teda od tady těch migrantů, které nám se chce přerozdělit právě ten kolektivní Západ, který do dneška ty je a hlavně nejenom ty, ale on má ten pocit nadřazenosti, že si může těmto státům, prostě, že to jsou jakési untermensch, jo? Lidi horší kategorie. Tak co ty na to říkáš, na tenhle pohled, že ti, kteří vlastně vytvořili tenhle problém, tak teď chtějí, abychom my byli solidární? No, tak samozřejmě to je absolutně na hlavu, nemá to žádnou logiku, protože takhle, ona je solidarita a solidarita, jo. My v SPD říkáme, že my chceme být solidární vůči našim občanům, vůči českým občanům, vůči českým potřebným občanům. Tady ti fialovládní pětikoalice a vedení Evropské unie se nám snaží říct, že máme být solidární s někým z ciziny, který tady vůbec nic nevybudoval v České republice, nikdy nám ničím nepomohl, nikdy se nepodílel ani tady na nějaké společné práci. To znamená, to samozřejmě nemá žádnou logiku v žádné oblasti lidského života. Ona ta situace, proto je potřeba takovéto věci odmítnout, protože to je samozřejmě začátek konce. Já bych chtěl jenom ještě poznamenat, že ona ta situace i v České republice je kvůli Fialově vládě velice problematická, protože teďka aktuálně Fialová vláda odsouhlasila, že budou násobně sociální dávky ukrajinským imigrantům na úkor Čechů. Takže už dnes mají ukrajinští důchodci bydlení zdarma, už dnes mají ukrajinské matky samoživitelky, jsou tady s dětma, tak mají bydlení zdarma. České matky s dětma nemají žádný bydlení zdarma od státu, český důchodci nemají taky bydlení zdarma. Prostě to je Fialova ukrajinská vláda, která prostě tady z našich peněz rozdává cizincům. A teď je tady úplná novinka, že teď dokonce zvýší Fialova vláda sociální dávky Ukrajincům někdy i mnohonásobně. Takže například tady dávka, kterou chtějí podpořit zdravotně postižené ukrajinské migranty, tak teďka stoupne nově z 5235 korun na 11 835 korun měsíčně, to znamená více než jednou tolik. A tak dále, zatímco když my jsme navrhovali jako SPD ve sněmovně letos nedávno, aby se zvýšil příspěvek na péči v prvním stupni závislosti pro zdravotně postižené osoby, tak nám to Fialová vláda zamítla. To znamená, našim zdravotně postiženým nic, ale cizincům dávají násobky. To samý je dneska ten stav, že takže to prostě SPD si bude za rok ve vládě, což chceme být ve sněmovně a ve vládě, tak tohle to všechno změníme, prostě utneme tenhle ten systém a chceme, aby prostě český občan byl na prvním místě. Teď se podívejte na důchody. Fialová vláda, prostě oni tady zvyšujou více, jako násobně zvyšujou dávky cizincům, Ukrajincům a zároveň chtějí zvýšit důchod v průměru o 355 Kč měsíčně českým občanům, jako což s tím my absolutně nesouhlasíme.
protože zákona, na základě stávajícího zákona můžou zvýšit důchod až o 2,7%, tedy o téměř 600 korun. A to navrhuje SPD, aby se zvýšil ten důchod na maximum, protože inflace je mnohem vyšší ještě. No, no. Že jako ještě inflace je mnohem vyšší než 2,7%, ta průměrná inflace, která teď dosud byla. To znamená, chtěl jsem říct, že ta migrace, migrační pakt je jedna věc, ale i ta česká vláda se chová vůči našim lidem v podstatě úplně stejně strašně. Takže jaký je řešení? Přijít k volbám, podle mého názoru, měli bychom všichni přijít k volbám, vyměnit Fialovu vládu, prosím o podporu SPD a my to vrátíme zpátky, aby český občan byl na prvním místě. A samozřejmě nedovolíme, aby sem prostě přijížděli nějací afričtí a muslimští migranti, to je problém. No, asi je potřeba hodně mluvit o tom, že tady dochází k diskriminaci našich občanů. Ano. Diskriminace. Tohle slovo jsme slyšeli velmi často, právě určitého etnika, ty křičeli diskriminace, ale naše lidi, já nevím, co si nechají všechno líbit, aby se zvedli a upozornili, aby opravdu důrazně upozornili na diskriminaci, která tady je, vůči nim. Ano. Já jenom bych tady toto vstoupil ještě k těm migrantům, ono to samozřejmě s tím souvisí. Je zajímavý, že se tady vlastně, jsme začali s tím tématem, že teda v té kampani jako údajně projevuje SPD nějakou nenávist vůči migrantům. Já sám tady čtu řadu měsíců články na novinkách.cz o tom, že děvčata v Německu se bojí prostě chodit normálně oblečené, že už jsou takzvané přizahalené, aby je nikdo neobtěžoval. Dokonce se stalo, že v Německu byly znásilněny dvě naše studentky české, tak jaká je tady jakoby smyšlená nenávist? Ty média, který vlastně SPD kritizují za údajný rasismus, tak sami přináší články z Německa, kde prostě je popisován ten útlak ze strany teda těch nových Němců, jak bychom řekli korektně. No. Já bych řekla, že tu nenávist tady vytváří vláda, vytváří ano, mainstream a všichni ti nohsledové, kteří vlastně vytvářejí to, že lidé v sobě cítí odpor proti těm, kteří vlastně jsou na tom, jako jsou preferovaní. Od té doby, co tady byla zavedena Václavem Havlem pozitivní diskriminace, tak vlastně ten odpor a ta nepříjemný pocity z toho, že někdo má nepřiměřené výsady, že některá etnika dostávají různé dávky, zatímco tady, když je samoživitelka, tak musí mít x zaměstnání, aby vůbec své děti uživila. Takže diskriminace prostě na entou. No, opravdu je to zvláštní, kam se to dostalo za posledních, já nevím, 20 let, protože dřív bylo přeci úplně normální, že si každý prostě chráníme svoje obydlí, chráníme si svůj prostor, chráníme si svoji zemi a překročení hranice bylo trestným činem. Dneska prostě, já to vůbec nechápu tu retoriku, já vůbec nechápu to uvažování, že si prostě chce někdo nabírat sám do své země prostě nepřátele, kteří prostě to vidíme na západě, že to prostě nefunguje. Takže my v každém případě jako SPD, my usilujeme o to, aby jsme byli součástí vládní konstelace. Teďka budou za měsíc krajské volby, to bude zcela důležitý. My máme heslo, že chceme ukončit asociální Fialovou vládu. Vyhlásili jsme boj proti Fialově drahotě. To jsou, myslím, ty hlavní témata. No a je potřeba prostě chopit se vlády, být ve vládě a prostě nastolit prostě tu situaci v souladu s programem SPD, to znamená, aby slušný člověk, normální náš běžný občan, naši občané měli zastání, aby věděli, že se mohou opřít o ten stát, že je bude chránit, že budou mít dobré sociální zázemí, že budou mít dobré zdravotní služby, že tady budou fungovat prostě školství, bezpečnost, že budou důstojné platy. No a ne, co je dneska, jako jo, to je prostě problém, takže já doufám, že občané přijdou teďka k volbám za měsíc 20. 21. září a že prostě vyměníme i to vedení krajů, což je důležitý přestupeň pro to, aby prostě padla potom Fialová vláda ve sněmovní volbách. Určitě ty krajské volby jsou velmi důležité. Vážení, tam jsou obrovské peníze.
Tam se rozhoduje, jaká bude vaše, jaké budou silnice, dopravní obslužnost a tak dále. Všude jsou tady rozlezlé mafie. Ty mafie byly jak za ČSSD, tak za ODS. A kdo trošku se dostane do té komunální politiky, tak vlastně na to naráží. Jo. Protože tam dochází prostě to takový to bratříčkování. Kdy my se známe, tak dostaneme, když to ti, kteří nemají stejný názor, nebo jdou proti nám, tak nedostanou nic a tak dále. Je potřeba to tady z gruntu vymést, tady ten Augiašův chlív, tak, aby ty mafie, které tam jsou zalezlí, to ekonomické propojení, bratříčkování, aby se narušilo. Je potřeba, aby tam přišli jiní lidé, ano, kteří budou myslet hlavně na vás a také to potom uvidíte ve výsledku. No, je to opravdu strašný, protože když vidíte i teďka, máme těsně před volbami a prostě jedna obrovská korupční kauza za druhou, jako hnutí ANO, vysocí představitelé jsou do toho zapletení, zase ODS je do toho zapletený. Prostě já si pořád myslím, že je potřeba udělat změnu. Já to moc nechápu, jak může někdo volit prostě strany, které jsou prostě, kde jejich představitelé jsou prostě zatýkáni a jsou ve vazbě kvůli prostě obrovský korupci. Hmm. Že jo, já jsem šel do politiky opravdu jako člověk, který byl nespokojený s tím stavem a šel jsem. My v SPD žádnou korupční kauzu nemáme. Jak vidíte, tak nemáme ani žádnou kauzu v podstatě nemáme. Vždycky jenom nějaký útoky na nás, který potom se smetou, to, že smetou se pak ze stolu. Takže prostě budeme za to bojovat dál. Tak ten tlak na vás, Tomio, bude určitě neskutečný, protože vy se nehodíte. A tak je to totiž i mezi řadama vlastenců nebo té alternativy. Jo, tam jsou také takové různé, by to řekla, jsou tam diverzanti, jo, takové hezké slovo, diverzanti, kteří se tváří jako vlastenci, ale pak ti bodnou dýku do zad. Jo. A k tomu dochází a zvláště před volbami. My to vidíme vždycky. Týden před volbami prostě jsou útoky na SPD. No to tak vždycky v historii bývalo přeci. Že jo, nejenom SPD, vždycky se to vždycky říkalo, že vždycky ti, kteří jsou v podstatě vás zaříznou jako první, jsou někdo z nejbližšího okolí, ale tak to vždycky bývalo i v historii, ne? Je zajímavý jedna věc, že vždycky se, já můžu, jestli to nám takovou vsuvku, že nám vždycky bylo předhazováno, že vlastně ti správní voliči pětikoalice jsou ti chytří, vzdělaní, inteligentní, 10 vysokých škol, krásné byty, krásné ženy, krásné chytré děti. A pak, když vlastně dojde na to lámání chleba, tak teďka byla v akce v Příčově, kde se tam stalo, že čistě náhodou, když tam vystoupil Jarek Nohavica, který teďka je oficiálně už teďka dezolátem, tak u asi druhé písničky najednou vypadl proud a zjistilo se, že vlastně v místě v té obce, že v těch Příčevech, tam vlastně byla teroristicky poničen transformátor, jo, což není tak velice jako jednoduchá věc, protože víme, že když si hrál s transformátorem z vysokého napětí, tak většinou špatně skončil. No a řeší to policie, takže tam byli odborníci. Tam byli ty odborníci. A to je zajímavý, to je ta demokracie, že jo, co tady razí pan Foltín. No a pak se tady třeba dozvíme i v reakci třeba na zdravotní problém Vladimíra, že prostě je mu vyčítáno jáno kouření a přitom ten člověk vytahuje různé opozlosti, kterým se věnuje, s tím, že to je něco tak strašně super. A já prostě úplně na to koukám, že ten člověk se schodí a chová se s prominutím jako dobytek. Tak jestli teda to jsou ty vaše hodnoty, ta vaše vzdělanost, tak to teda to opravdu jako jste spadli na úplné dno. Sluníčkáři. Takže proto vám říkám, že tady vaše dopisy se co číst nebudou. Takže takhle. Jenom prosím, takže můžeme pokračovat dál. To je jen taková vsuvka.
Dobře, tak jsme byli v těch Příčovech, tam tedy došlo tady tomu poškození transformátoru. Proud byl vyhozen nejenom v polovině Příčov, ale i v dalších vesnicích. A lidé volali na ČES, ale ČES přijel a zjistil, že tam bylo násilné vlastně vniknutí, takže tam přijela policie. No a teďka Baborač. No. Jsem zvědavá, jak si policie... Jak bude vyšetřovat, jak si poradí s tímhle, protože mně to přijde, že v některých případech policie koná, je to přímo teda na hlavu, jo, ale, a podivujete se, ale ona koná. Zatímco v takovémhle případě bude zřejmě bezuba. Pachatel neznámý. To je zajímavé, že tady stačí něco říct, nebo vyvěsit nějakou vlajku, která se teďka nehodí a už tady prostě už se to řeší, ale když někdo něco poničí, způsobí škodu, nedej bože třeba, kdyby tam byla nějaká nemocnice, kde by třeba byli pacienti napojeni na nějaké přístroje a třeba, já nevím, ty závažní zdroje by nefungovaly, tak kdo by to teda potom řešil? Já v každém případě si tam můžu něco dodat, ano. Tak já mám Jarka Nohavicu rád, my si občas vyměníme i SMSky, máme na sebe číslo, takže jsme občas v kontaktu a já si ho vážím prostě. Za má hezké písničky, za druhé projevuji občanskou statečnost a já si myslím, že mu určitě držíme palce. Mm-hmm. To je pravda, ano. No, a hlavně je na něj kydená špína jenom kvůli tomu, že on se chtěl ještě před 89. rokem dostat do Vídně na koncert Karla Kryla. A tak udělal takovou věc, kterou prostě, tak jestli chcete něco podepsat na zdar, tak mě je to jedno. Jo, a oni mu to potom strašně vyčítali, byť nikoho nepoškodil, nikomu neublížil, nikomu nepřísahal křivě. Takže on se prostě nehodí, protože on má ve svých písničkách moudrost a ta moudrost vychází z něho. Já ho považuji za moudrého člověka a hlavně velmi úspěšného člověka. A jeho písničky chytěj za srdce. Tak, myslím, že to je dobrý. Ale my tu máme další téma, že jo? No, já nevím, jestli ještě chceš. Ještě já jsem chtěla ještě se zeptat Tomia. Tomio, my jsme četli, že o té kauze s tím předvolebním plakátem, že tedy se šířil i ústavní soud. Že to bude vyšetřovat. Pozor, na to nesmíme zapomenout. Jako samozřejmě ti podporovatelé Fialovy vládní pětikoalice, tak oni se snaží udělat úplně všechno pro to, aby zabránili demokracii, aby cenzurovali nepohodlné názory, aby nás umlčeli, aby umlčeli fakta ohledně migrantů, ohledně migrace, ohledně toho, co hrozí České republice. Já vůbec nechápu, jak vůbec někdo takhle může jednat, že takhle umlčuje prostě demokracii. Takže jakási právnička, již jméno jsem zapomněl, tak vlastně iniciativně prostě udělal to tak, aby to musel posuzovat ústavní soud. Prostě využívají všech možností k tomu, aby SPD nemohlo mluvit, protože SPD, opět se to potvrdilo, že je považováno za hlavní opoziční sílu, co se týče, migrace, takže se zaměřili na nás, ti protivníci, tak to dali trestní oznámení k ústavnímu soudu, aby prostě zabránili tomu, aby se lidé dozvěděli pravdu o tom, co hrozí v případě příchodu těch islámských a černošských migrantů do České republiky. Takže my samozřejmě si za tou naší kampaní stojíme, protože je to podložené fakty, je to pravda, ostatní občané, jak jsem tak koukal na ty mainstreamové servery, tak zdrtí většině jsou na naší straně, protože si uvědomují, že to je prostě pravda, je to realita. No takže oni prostě budou určitě až do voleb do poslanecké sněmovny, budou prostě tyhle ty exponenti pětikoalice kopat prostě kolem sebe, budou se snažit šikanovat SPD, budou se nás snažit umlčovat, kriminalizovat dokonce, jak vidíte, za to, že poukážeme na prostě pravdivý fakta, co prostě dělají migranti, především v západní Evropě, co nám prostě hrozí. Takže my budeme bojovat dál, umlčet se necháme a samozřejmě to doufám i díky podpoře voličů občanů České republiky. Prostě vybojujeme, vyměníme Fialovou vládu a
v první fázi samozřejmě odmítneme, co se týče tohoto konkrétního tématu, tak my pak, když budeme ve vládě a chceme být ve vládě, tak doufám, že dostaneme hlasy ve volbách, tak odmítneme migrační pakt EU, to znamená, nebudeme ho respektovat. Nebudeme ho respektovat, i kdyby nám nakazovala Evropská unie něco, tak prostě nebudeme přibírat africké a islámské migranty do České republiky. Zároveň provedeme revizi povolení k pobytu všech Ukrajinců v České republice. To znamená, aby se znova zrevidovalo, kdo je tady skutečně má pracovní povolení na pracovní místo, na které nelze přijmout prokazatelně českého občana, anebo jsou to lidé, kteří tady buď práci vůbec nemají, kterých je většina, jak víme, z těch Ukrajinců, a sosají tady dávky, anebo také vlastně jsou tady lidé, kteří ubírají práci našim občanům, proto jsou nízké mzdy potom, protože Ukrajinci vždycky podseknou právě v těch manuálních profesích, týká se to hodně těch průmyslových zón, že jo, jako v regionech a tak dále. No a samozřejmě naši občané, třeba kteří pracují v dělnických profesích, tak mají potom kvůli tomu nízké mzdy a samozřejmě potom nemají při té fialově drahotě na důstojnou obživu. Mimochodem, když už jsem mluvil o fialově drahotě, já už neříkám premiér Petr Fiala. My mu přezdíváme, slyšel jsem to od občanů, když jezdím po kampani, my mu přezdíváme Petr Drahota, protože to je prostě Petr Drahota, to není Petr Fiala a je to prostě Fialova Drahota. Takže z toho to vyplynulo, takže my jsme teďka vydali komiks, bude to i v našich novinách předvolebních, prostě, kde se prostě vypořádáváme s Petrem Drahotou. A čistě náhodně to může někomu zbuzovat i podle obrázku, že to je premiér Fiala, ale to už je na fantazii každého. No, nevím, jestli jste tam dost natupírovali tu patku. No, tak já vám to pak ukážu, jo, ale je to už to dneska zbudilo, proč o tom mluvím. Já jsem to viděla už tam, jo. No, takže... Já bych tady ještě se možná vrátila k té kriminalizaci SPD. SPD byla několikrát vystavena takovýmto útokům. Poprvé to, myslím, bylo v roce 2022, právě kdy začala speciální operace na východě Ukrajiny. Pamatuji si také velmi dobře, jak se snažili určití politici nebo političky opravdu vás z toho sedla vyhodit. Byla to velmi nebezpečná situace, protože demokracie, to vůbec nějaký slovo demokracie vůbec nemá, to byl fašismus. To byl fašismus. A pak, když se tady bavíme o ukrajinizaci České republiky, tak se podívejte, jaké represe udělali na Ukrajině. Zakázali opoziční strany, šikanovali opoziční politiky, třeba toho Medvečuka. Ale to byl projev demokracie. Jo. Ano, a tomu říkají, že samozřejmě rádia, televize, všechno, co se nehodilo, tak tady ta loutka Zelenský, tak ten... vlastně dělá něco podobného jako Petr Fiala, protože také tancuje podle not, které jsou mu předloženy. A to bych se dostala ještě teď navíc. On, jak opravdu ten mozek už jeho je částečně schátralý nebo zcela schátralý, tak dělá i strašný fatální chyby při strategii válečné. Ale tak to je teď na konci. Ale to už odbíhám trošku někam dál. Byla jsem u té kriminalizace. Tomio, tehdy, vzpomínáš si, tam byl ještě tedy i Jaroslav Bašta a tak dále, tak to byly skutečně situace, kdy my jsme měli tady strach. To, že už oni budou vystrčit ten dráp tak, jako teď to dělají, jo? Že vás prostě chtějí zničit. No tak, oni ty snahy jsou dlouhodobě. Já vzpomínám, jak útočili na můj dům, to vždycky šetří policie, pravidelné výhrušky smrti dostávám od těch podporovatelů, politických oponentů, politické konkurence, takže zase vždycky šetří policie, šetří to policie. Pravda, že řadu z těchto pachatelů policie chytla teda, jako na základě nějakého jejich šetření, takže... Jsou tam kamery. No takže já jsem... Ne, to není jenom o kamerách, to je prostě, že... Já nevím, jaký mají metody, jo, možná, jo, ale...
V každém případě to je součástí tohle toho mýho života. Já prostě bojuju za ty naše témata, bojuju za ten náš politický program, takže mě nevystraší a budu bojovat samozřejmě dál. Mám informace, že to je jenom s blížícími se volbami do poslanecké sněmovny, to bude housnout. Ano, určitě. Je, takže začnou podle mých informací různý podvody s předvolebníma průzkumama, jako vždycky je to před sněmovní a volbami už to začalo, že schválně podsekávají SPD, aby to vypadalo, že máme malou podporu. Schválně zase, řekl bych, nadsazují politickou konkurenci, aby to zbudilo. Prostě tyhle ty metody, tyhle ty nefér metody, já tohle to prostě nedělám, ale musíme se s tím samozřejmě poprat. To znamená, to všechno teďka bude, jak se bude blížit volby do sněmovny, takže to je prostě realita českého politického boje, je to špína, ale my se s tím musíme popasovat, protože chceme prosadit změnu a nebojíme se toho a budeme bojovat a prostě vybojujeme to. Vybojujeme tak, aby byla lepší Česká republika, aby měli naši občané lepší životy. No víš co, oni mainstream a vůbec celá tady ta ideologie, oni působí na ty nejhorší lidský vlastnosti. A když jsi teda mluvil o tom tvém domě, kde my jsme tam byli, máš ho moc pěkný, musím říct, mně se to líbilo, takže a já každému přeju, když si zaslouží svojí prací něco vybudovat a vybudoval, tak já mu to velmi přeju, ale oni opravdu tady vytvářejí takovou nenávist a zášť, jako a ten Tomio a tak dále a dokonce, řekla bych zase opět z vlastních řad, jsem zaslechla, co by za to měli ty chudáci děti a tady ty sociální zařízení, jak by se bývali měli dobře, kdyby ty peníze šly na tyto účely, tak to je prosím jako z vlastních řad. Já souhlasím s tím, že kdyby se řádně ve státě hospodařilo, no tak by potřební lidé dostali peníze, to je ostatně program SPD. Já se jinak musím pousmát, nevím, jak jsi to myslela, ale k tomu dojdu. Ale já jsem, jako já občas vidím, jak na nějaký diskuzi, že vždycky ty podporovatelé pětikoalice píšou, že Okamura dělá SPD kvůli co to je státním příspěvkům nebo aby si postavil dům. To jsou opravdu neskutečně podlý lži, protože nikdo nikdy nedokázal přes i vyšetřování policie, že Okamura se nikdy neobohatil ani jedním halířem ze státních peněz, ani z peněz SPD, on to ani nejde, protože to kontroluje úřad. Jo, takže já jsem si nevzal ani halíř z peněz SPD, ani to nejde. Jako, jo, jako nejde to. A co se týče domu, tak já jsem si ten pozemek koupil v roce 2006. To znamená 6 let před vstupem do politiky vůbec. Jako, protože podnikám 30 let v cestovním ruchu a ten projekt toho domu se začalo připravovat také ještě před vstupem do politiky a ten dům už je dávno dostavěn navíc. Jo, jako, takže to prostě jsou úplný, to je neuvěřitelný, jak prostě politická konkurence neštítí jakýkoliv lži, jakýkoliv podpásovky, ale tak jako naši voliči to ví a navíc já mám hypotéku na ten dům ještě, jo, což jsem taky opakovaně říkal. To znamená, to je jako jedna věc, takže to už jsou úplně věci, které oni už vymýšlí všechno možné, protože Okamura, jak známo, tak nemá žádnou korupční kauzu. Já jsem nikdy nebyl ani stíhaný, ani obviněný, ani jsem nebyl souzený za žádný trestný čin. To znamená, na rozdíl od jiných, to znamená, oni na mě nemají prostě vůbec nic a proto se snaží prostě dávat nějaké nálepky zoufalé. No, my jsme tady pořád a děkuju voličům za podporu a budeme dál bojovat, protože já to vidím i v západní Evropě, vidím to, jakým způsobem se snažili vždycky kriminalizovat Marine Le Pen, německý AfD a další, prostě Herta Wildrese, všichni to vydrželi, všichni to musíme vydržet, no a dneska už jim ty preference stouply, protože v západní Evropě lidi vidí, otevřeli oči, už pozdě teda trošku, ale že vlastně ty strany našeho typu, že měli pravdu a všichni to vydrželi, já to vydržím taky a prostě chceme být součástí vlády a prosadit program a to, že aby jsme prostě ochránili prostě kvalitní životy v České republice. Já tady bych ještě poznamenala,
ty o tom nevíš, Tomio, nebavili jsme se o tom, ale právě Martin zná jednu samoživitelku, která s 5 dětmi se velmi těžko protloukala, a já tady řeknu na Tomia, že Tomio této rodině přispíval dětem na kroužky a podporoval tuto rodinu. Ty o tom, já jsem tě to nechtěla říkat, že tě tady budu chválit, ale opravdu jako to je takové sociální cítění, které máš, a já tě za to děkuju, za to, že právě si pomáhal takhle sociálně slabším lidem. No já nevím, paní Pekarová, jsem viděl, co jsem teda viděl, že pomáhala tím, že teda dala do potravinové banky nějaký pytlík s moukou. Nic jiného jsem neviděl. Andrej Babiše, byť ho teda taky nemusím, tak aspoň teda šel nakoupit a tam přivezl košík nějakých potravin. Ale paní Pekarová byla taková vstřícná, že prostě nakoupila pytlík mouky. No, tak to bylo opravdu komický. Já jsem to video viděl, kdy prostě ještě v tom videu říká, že našetřila pouze na 1 kilo mouky, tak ona má plat 300 tisíc měsíčně. No. To je neuvěřitelné. Já třeba řeknu ještě jednu zajímavou zkušenost z jiné strany, což jako taky není, což mě teda poměrně překvapilo, protože já jsem byl léta, jsem byl patronem a sponzorem fondu ohrožených dětí Klokánek. Jo? Takže jsem byl tam oficiálně na stránkách, prostě pomáhal jsem jim finančně při různých vánočních besídkách a podobně a další věci a naštěvoval jsem ty jejich to. A oni to před nějakou dobou, tam se změnilo vedení a oni mi normálně zkázali, že už nechtějí, abych byl tím partnerem. Jako jo, protože prostě zřejmě nemají rádi SPD. Asi jim smrdili vaše peníze. Ale to je zajímavé, že mě tenkrát sami oslovili, někdy před těma 15 lety. A to se za mě nikdy nikdo nestyděl tam. Naopak mě tam pravidelně zvali a pak se změnilo vedení a najednou bylo Kamura fuj. A já si myslím, což jsem se trošku teda jako podivil po těch letech, jako spolupráce po těch letech, co jsem to tam sponzoroval a pomáhal jsem. A já myslím, že ty děti za to nemůžou, jo, ale podívejte se, jak je to opravdu pozoruhodný svět dneska, že vlastně i když člověk chce třeba někde něco jako pomoct a takhle, tak oni vás ještě odmítnou jenom protože mají nějaký problém prostě se SPD, což mě u toho fondu ohrožení dětí Klokánek mě to dost teda překvapilo, jako jo, no ale tak jako budíš, tak co budeme dělat, tak jako co s tím budu dělat, no, je to tak. No tak tam byla ve vedení paní doktorka Vodičková. No ty mě právě oslovil, oslovil, ale poté, co paní doktorka odešla, se to tam nějak takhle změnilo. No je to jako zajímavý a jenom takhle přidávám jako tu osobní zkušenost, že je to jako poměrně pozoruhodné věci se mi staly už. Já si myslím, že ten neziskový sektor, který je napojen na určité peníze, tak si asi může dovolit udělat takovouhle, asi těch peněz mají dost a hlavně teda do toho míchají politiku, do dobročinnosti míchají politiku, no tak to je trošku takový eklhaft, bych řekl. No ne, tak já když si vzpomenu, jak jsem byl třeba v tom Klokánku Chabařovická, to je na Praze 8 v Kobylisí, ten nejstarší Klokánek to byl. Jsem tam byl na těch školních besídkách, tak ty děcka měly radost, vždycky jsem tam bral nějaký dárky. Ano. No a potom tohleto, tak mě to trošku jako překvapilo, takže vidíte, já jsem to spíš chtěl jenom říct, nechtěl jsem mluvit konkrétně o Klokánku, ale když si nakousla nějakou tu dobročinnou činnost, tak mám takovou zajímavou zkušenost trošku i takovou opačnou, což je teda, což si vlastně pamatuju dodnes a teď mi to připomněla, že to je fakt zajímavý. No nic, tak pojďme dál k dalším tématům. Půjdeme dál, ale já bych se možná ještě trošku vrátila k evropským volbám, kde jste získali jedno křeslo v Europarlamentu. Uspěl tam pan doktor Ivan David. Já mu gratuluji. Už jsme mu to teda také tady vyřídili. A pak nastalo takové to na té šachovnici taková rošáda, kdo s kým a tak dále. Vy jste, Tomio, se, a k tomu určitě se vyjádříš, vy jste se dostali teda do uskupení, do frakce, která, kde je AFD, kde jsou teda ještě další strany, kdyby si to třeba přiblížil a jak ta práce v této frakci vypadá? Tak ono po těch eurovolbách se rozhodlo, že ta frakce Identita a demokracie, že skončí. Ano. Jo, že skončí a že v podstatě vzniknou dvě frakce,
kdy ta jedna, když to hodně zkrátím, kdy ta jedna frakce, to znamená, kde je to vlastně ta přetransformovaná identita demokracie v čele s Marine Le Pen, tak se rozšíří, rozkročí se a přibude a bude to víc jako do středu ta strana. To znamená, jsou tam teďka nově, tam budou strany, jako například Hnutí ANO, Andreje Babiše, které hlasovali pro Green Deal, odmítají ukončení Evropské unie, chtějí být dál pokračovat v projektu Evropské unie a tak podobně. A dokonce i prosazovali migraci, což je hnutí ANO, Andreje Babiše, když vzpomínáme 2015, každý si to může dohledat, i Český rozhlas to přímo citoval, kdy dokonce vybízel přijímání syrských migrantů do České republiky. Každý si to, teď si můžete ťuknout do Google, je to citovaný mainstreamem tato jeho vyjádření. To znamená, jsou tam takovéto strany a potom vznikla druhá frakce, kde je AFD, kterou jsme založili my, AFD a ty další některé strany, kde jsou to opravdu strany, které jsou opravdu euroskeptické, nemáme tam stranu, která hlasovala pro Green Deal, nemáme tam nikoho, kdo prosazoval migraci a prostě se jenom překabátil teďka, jo, nebo změní názory najednou. To znamená, my jsme se přiklonili k téhleté frakci, protože my jsme nechtěli být ve frakci se stranami, které nově vlastně přistoupili, které, jak jsem říkal, hlasovali pro Green Deal, hlasovali pro migraci a tak dále a tak dále. Takže my jsme taková frakce, která má v tomto úplně jasno a nemusíme lavírovat. Samozřejmě chceme spolupracovat, budeme spolupracovat s těmi patrioty. My se jmenujeme Evropa suverénních národů, ta druhá frakce se jmenuje Patrioti. My s nimi chceme spolupracovat, ostatně mám tam řadu přátel, to znamená, ať je to Marine Le Pen a další. To znamená, oni se chtěli ještě víc rozkročit prostě do toho středu. Já Marine moc samozřejmě fandím, aby se stala francouzskou prezidentkou, proto se podle mého názoru musí taky rozkročit víc do toho středu, aby získala co nejvíc hlasů, potřebuje nad polovinu hlasů, ale takže my spolupracujeme dál, jsme dál v kontaktu, to je jasné, ale nám prostě víc vyhovuje tahle ta frakce, kde prostě opravdu můžeme naplno prostě jako mluvit, naplno prostě se vyjadřovat v souladu s tím, co cítíme a co si myslíme. My si myslíme, že Evropská unie je prostě nereformovatelná, my si myslíme, že Green Deal je potřeba úplně odmítnout. V té frakci patriotů říkají, že Green Deal je potřeba upravit, změnit a všichni přeci víme, že to nejde upravit a změnit, protože je to prostě odsouhlasený. Od Green Dealu můžete odstoupit jenom v případě, že vystoupíte z EU v podstatě. Jo? To znamená, buď odmítnete už jako celé, anebo dílčí modifikace nejsou možné, což poslední 10 let vidíme, že to není možný. A dalším tím důvodem, proč my jsme si založili, nebo založili si dvě frakce, proč jsme šli do té frakce s AFD, je to, že u těch patriotů, jak víte, my chceme posilovat, my jako SPD, vždycky jsme to říkali, chceme posilovat tu spolupráci v rámci V4 ve střední Evropě. Jo, a naším cílem je, aby to byla alternativa právě té Evropské unii a co si myslíme, že je ten správný směr a cíl. V té frakci patrioti, kde je hnutí ANO, tak není žádná slovenská strana, nejsou tam ani Poláci a nejsou tam ani Němci. Není tam ani pan Uhrík? Ne, ten je u nás. Ten je u vás. Jo, jako to znamená, že republika pan Uhlík je v naší frakci. Ano. To znamená vlastně oni vlastně nemají partnery ve střední Evropě v podstatě v tom našem bloku. Ano. Takže vlastně nemají ani Slováky, nemají ani Poláky, ani Němce nemají. To znamená, já už jsem v té frakci byl jako s kolegy z Marin, jsem tam byl prostě v podstatě 8 let. A znovu říkám, dál spolupracuje, chceme spolupracovat, mluvíme spolu, to je v pohodě, ale zjistil jsem, že se nemění nic. Jo? A pochopil jsem, že celou Evropskou unii řídí Německo. Ano. A prostě to víme úplně všichni. Francie je zadlužená až po uši, to je jedna z nejzadluženějších zemí dneska v Evropě, spolu se Španělskem, Itálií, takže už jim ani nikdo nechce půjčovat. Takže to celý řídí Německo.
A v okamžiku, že nemáte za partnera německou stranu, tak nemáte ani naději, že něco ovlivníte. Mm-hmm. AfD je druhou nejsilnější stranou v Německu, což se ukázalo právě v těch evropských volbách. Dokonce ve východním Německu, Sasko, Braniborsko a další, tak jsou na prvním místě 30%. Takže já považuji mít za klíčové mít to nejsilnějšího možného německého partnera. Zároveň znovu říkám, máme tam za partnery ve frakci Poláky, Slováky, máme tam republiku pana Uhlíka, výborný výsledek udělali 12-13%. To znamená, to jsou prostě podle našeho názoru vhodní partneři a myslím, že se ty dvě frakce můžou vzájemně velmi vhodně doplňovat, protože i v tom Evropském parlamentu platí, je to jako ve sněmovně tady, že když jsou frakce neboli poslanecký klub, že o česky řečeno, že když jsou dva ty poslanecký kluby, tak máte mnohem víc možností těch procedurálních, když spolupracujete a tak dále, třeba něco zabrzdit, zamezit a tak dále. To znamená, já si myslím, že jsme to vymysleli jako dobře, že to tu věc posiluje a hlavně to zcela je to, prostě konvenuje to přesně těm názorům, co prosazuje SPD a těm směr, kterým chceme jít. Mm-hmm. Tak určitě AfD je strategický partner a je to důležité, že ho tam máte stejně, tak je to ty Poláci. Pak je tam také spousta stran, které uspěly ve volbách, ale jsou nezařazené. Jako je třeba Smer, slovenský, anebo tady paní Konečná a... Tak paní Konečná, já jsem s ní mluvil po volbách, byla u mě v kanceláři, protože jsme o něčem si povídali pracovně, tak ona se ocitla úplně sama v tom Evropském parlamentu. Ona je nezazazená, což si myslím, že je velká nevýhoda, protože v tom Evropském parlamentu, kde je vás přes 700 těch europoslanců, tak sám nezařazený poslanec v podstatě nedosáhne nikdy nic a vlastně je to v podstatě 5 let ztracený čas. A to si myslím, že je velice důležitá informace, ale je to samozřejmě voliči rozhodli, volič je absolutní suverén, jenom já to považuji za škodu, protože je poměrně důležitý nebo je klíčový být součástí nějaké frakce, protože jenom v té frakci, v tom bloku, můžete něco v tom obrovském množství více než 700 europoslanců dosáhnout. Sám europoslanec nemá šanci dosáhnout vůbec ničeho, protože prostě sám to máte jako v menším, mnohem menším, jo? Máte jako ve sněmovně tady v Čechách, kdyby byl nezařazený jeden poslanec. Úplně bez šance. To není ani pátý kolo odvozu. To je prostě 199. dvoustý kolo odvozu. Akorát, že v tom Evropském parlamentu je přes 700, tak si představte, když jste tam nezařazený jeden. Takže to je prostě můj názor. Já si myslím, že je to z tohoto pohledu poměrně ztracené hlasy jsou to. Ale já jsem na to upozorňoval, že to tak je, protože při těch hlasech, co paní Konečná měla, tak je to podle mě je to škoda být jako nezařazený, ale tak to dopadlo. Vlastně v podstatě paní Konečná se neměla kam zařadit, anebo nechtěla se zařadit. No je, spíš osem. No to je úplně jedno, ale je to v podstatě škoda. Já chci být konstruktivní v tomhletom. Říkám jenom fakta, že je škoda tohleto, protože sám je prostě 5 let bez šance v Evropském parlamentu cokoliv prosadit. No a co se týče Smeru, tak to já jako těžko budu hodnotit tohleto, jaká je tam taktika, ale v každém případě platí to, že v tom obrovském europarlamentu, jak nejste součástí nějaké frakce, tak ztrácíte jakoukoliv naději, cokoliv vůbec prosadit tam i na něco vliv. Smer tam stále hledal nějaké socialisty, kteří by byli osvícení. Bohužel tam žádní osvícení socialisté nejsou. No my bychom třeba, já za sebe říkám, že v naší frakci, jako nám by tam směr vůbec nevadil. Samozřejmě tam máme už republiku pana Uhlíka, který měl 12-13%, takže to je úplně v pořádku. Ale taky je to škoda, že se nezařadili někam, protože znovu říkám, ten europarlament opravdu to je, ale tak všichni to asi víme, prostě pár nezařazených poslanců nemá šanci cokoliv prosadit.
Ten ona... fakt, že kdyby v té politice slovenské při volbách do parlamentu, kdyby bývala republika by víc uspěla, tak by stejně se na ní dívali jako na koaličního partnera, současně teda politici ve vedení Smeru, protože to smýšlení je tam docela dost podobné. A hlavně, jak říkáš ty, že tam takhle zůstávají jako kůly v plotě tyto nezařazení poslanci, tak ano, je to škoda, protože to je drobení. A ten problém Evropské unie, stejně tak třeba jako tady u nás, je potřeba vyřešit tím, že dojde ke koalicím s podobnými názory, s podobnými tématy, s průchozími body. A to je, myslím, i strategie teďka vaše, Tomio, zeptám se. No, to určitě je naše strategie, proto my jsme to ukázali i po volbách v Evropském parlamentu, že jsme schopni se domluvit, nejenom, že jsme schopni, ale že jsme v tom zkušení, takže jsme založili po zraném zvážení, jak jsem říkal, prostě byly dvě frakce možnosti, tak já myslím, že se to velice vhodně doplní, prostě postupujeme v tom profesionálně, aby jsme něco mohli prosadit. Samozřejmě, jako trošku mě mrzí, že já jsem sám byl přítomen i předvolebním debatám, kde třeba byl paní Konečná, nebo pak jsem viděl nějaké vyjádření i co týče motoristů sobě a přísahy pana Šlachtu, taky jsem s ním byl v té televizní debatě a oni kdyby na férovku řekli paní Konečná, že bude osamocená v parlamentu že bude nezařazená, ale ona tvrdila trošku takový polovičatý opak, jo, že někde něco bude zakládat tohle, což, ano, to je pravda. Což byl samozřejmě nesmysl, jako jo, protože k tomu potřebujete se 7 národností a minimálně teďka, myslím, 23 poslanců, europoslanců, tak prostě, kdyby prostě řeklo se popravdě, že prostě jako je cílem, nebo že tím směr je ten, že vlastně spíše ta pravděpodobnost taková, já to říkám schválně, jako, tak jako slušně, protože chci být konstruktivní a spolupracovat v podstatě s kým to jde, tak prostě, že to skončí potom nezasazeným osamoceně, kde se nedá prosadit nic, tak to by taky možná pak ten výsledek byl trošku jiný, že jo, protože my jsme od začátku férově říkali, že budeme součástí té frakce, kde prostě můžeme něco prosadit. Co se týče pana Turka motoristů sobě, určitě udělali taky skvělý výsledek a k tomu jim patří samozřejmě gratulace, ale opět, kdyby od začátku řekli, že budou ve frakci s Andrejem Babišem v podstatě jako takové Bčko vlastně hnutí, ano, tak samozřejmě jako oni jsou vlastně, motoristé sobě říkali, že bojují proti Green Dealu a přitom jsou ve frakci prostě se stranou, která hlasovala pro Green Deal, tak to prostě jsou věci, které jako škoda, že to nepadlo před těmi volbami. No to se neříká. Protože my, kteří jsme byli zcela zásadoví a vlastně postupujeme přesně podle toho, co jsme slíbili a přesně podle předvídatelně zcela, tak teďka, když já jsem to viděl, že vlastně po těch volbách to pak je u některých úplně jinak, než bylo řečeno i v předvolebních debatách a slibováno, tak to tak prostě je v politice. No já s tím nic neudělám, ale pak si člověk trošku říká, že když člověk postupuje samozřejmě přesně tak, jak jsem slíbil, že postupuju a přesně dodržujeme to, co jsme říkali, tak v podstatě budu to tak dělat dál samozřejmě, no, ale člověk si říká, že jak to vlastně potom celý je, takže to takhle je a je to škoda, protože bylo by dobrý prostě být v té frakci je velice důležitý pro to, aby člověk něco mohl v podstatě prosadit. Tak uvidíme, jaký bude další vývoj. My v každém případě chceme spolupracovat s jinými stranami. Já bych k tomu jenom dodal jednu věc, soumluvám, že jsem takhle do toho vstoupil. Ono tam samozřejmě u těch eurovoleb bylo také to, že spousta lidí na to prostě kašle, řekne, my nemáme rádi Evropskou unii, tak tam prostě nebudeme hlasovat, nemáme rádi Senát, no tak co se stane? Tak potom tak se stane to, dopadne, protože to propadne, takže v Senátu máme sluníčkáře, no a v Evropské unii vlastně místo, aby jsme zabudovali, tak jich je tam taky dost,
naštěstí teda to zachraňují ty ostatní Evropané, protože my, český knedlíci, my prostě na to kašleme, že jo? No a pak se divíme, že tam z Bruselu přijde něco a nadáváme a držíme se za hlavu. Já bych ještě se vrátila k těm motoristům. Myslím si, že to, jak se taky fakt, že koalice se dělají po volbách, že jo? Ale když tedy ten výsledek byl oznámen, já jsem tam viděla takové, jako, takové vstřícno právě k ODS, jo? K Sašovi Vondrovi. No, že tam pan jako, Turek popovídá, tam byly z začátku teda takové náznaky, že jsem si říkala, tak kam to vlastně sklouzne. Takže ve finále si myslím, že ještě udělali dobře, že aspoň posílili přece jenom to, co prosazovali, že teda chtějí zařídit, aby ty různé normy a tak dále a elektroautomobily, tak aby se to dostalo do nějakého normálu. Aby prostě se to nezvrhlo někam, že skutečně, a to jsem viděla i vaše plakáty, že na jedné straně máte elektroautomobil, který má vytvářet čisté prostředí, ale je ze zásuvky napojen na elektrárny a myslím, že teda to životní prostředí je daleko víc poškozeno celou elektromobilitou a Green Dealem, o kterém jsem mluvil, protože to je všechno jedno s druhým. No tak teď budou hlavně důležitý, v každém případě platí, že my rádi budeme spolupracovat se všemi, přesně jak rozhodl volič, to je úplně jasné, abych se podíval do budoucna, že co bylo, to bylo, k tomu asi už nemá smysl se vůbec vracet, ale teďka budou opravdu velice důležité ty krajské volby, které budou 20. a 21. září, což je v podstatě přesně za měsíc. A protože právě já si myslím, že tím cílem SPD je v podstatě vymést ty strany Fialy vládní pětikoalice z krajů, protože já to považuji jako přestupeň toho, že to už jsou národní volby a považuji to jako velice důležitý přestupeň voleb do poslanecké sněmovny. Protože tady je potřeba dát najevo, co si myslíme o Fialově vládě. Takže to já považuji za absolutně klíčové. Samozřejmě pak budou velice důležité příští rok, budou ještě v září, měsíc před volbami do sněmovny v Čechách, budou volby v Německu. Takže tam to může taky zahýbat tou Evropou a tou Evropskou unii prostě jako celkem, protože kdyby se, a já si to přeju teda, jo, ale kolegové z AFD jsou pod obrovským tlakem, samozřejmě mediálním a dalším, a taky se snaží kriminalizovat, že, a tak dále, ale Němci tomu správně nevěří, už značná část Němců. Ty snahy budou i kriminalizovat Okamuru teďka, kriminalizovat zase něco si vymýšlet, on o mně a o SPD už to začalo, protože se neví, jak se nás bavit prostě. Na druhou stranu to svědčí o tom, i tyhle ty trestní oznámení proti plakátům našim, což samo sobě je hodně zoufalý a až bych řekl směšný teda, protože když už nezabírají trestní oznámení proti Okamurovi, který prostě jako nikdy nic neudělal, jak jsem říkal, to všichni ale víte, v životě jsem nebyl zničil ani obviněn, ani odsouzen za nic, ani a tak dále, ani stíhán, za nic jsem nebyl nikdy v životě. Ale co není, může přijít, si to můžou před volbama, když v ministerstvo vnitra vede pan Rakušan, tak tady opravdu můžeme být svědkem úplně všeho. Tak oni se, když to nezabírá na Okamuru, tak se budou snažit prostě aspoň kriminalizovat SPD a teď už se snaží kriminalizovat i papír. Jo, jako i natištěný papír už, protože na Okamuru... Oni se bojí. Protože na Okamuru to nějak nefunguje, takže, takže na druhou stranu to je jedna pozitivní informace, že vše je vidět, že tou hlavní stranou, která je nositelem toho tématu prostě proti migrace, proti imigračního tématu, že se potvrdilo a média to vlastně tímto potvrdili, je politická konkurence SPD a já jsem za to rád, že se to potvrzuje, že to vidíme opravdu nejvíce realisticky a nabízíme konkrétní řešení, opravdu ta razantní radikální, protože jinak než radikálně to řešit prostě nejde.
Takže teď to bude ten souboj o tu sněmovnu a o to, jaká bude příští vláda. No a my chceme být součástí příští vlády a doufám, že k tomu dostaneme mandát od voličů. Jo, ještě bych tady zmínila pana Rakušana, když už si tady o něm mluvil, o jeho neschopnosti, protože to jsou lidi, kteří nejsou schopni řídit stát. To jsou naprostí diletanti. Podívejte se na poštu a Pošta Partner, jak to dopadlo, jak tam byly zcizeny důchody. Uřídit ani blbou poštu, tak sedí na ministerstvu vnitra a chce řídit stát. Ale kdyby poštu, teď se podívejte na hnutí STAN, teď tam prostě jsou členové hnutí STAN, jsou tady prostě souzeni za organizovaný zločin, teď to není normální. Jsou tam mrtví. No, to není normální. No, je to naprosto směšné. No nic, ale evidentně to nevadí, jako značné části prostě médií a tak podobně. Takže prostě nezbývá, než bojovat, tože nezbývá, než prostě prosazovat program a nedat se a to je v podstatě všechno. No, oni říkají, že to bylo vlastně takové ty osobní selhání, že to vlastně s tím STANem nic nemá společného a takhle se vymluvají. Ano, strana za to nemůže, to známe. Já bych teďka dala přestávku, my jsme přetáhli právě proto, že ze začátku, počátku našeho pořadu jsme tam měli čas posunutý, takže bychom si dali přestávku a pak se k vám vrátíme. Martin vám ještě předtím řekne telefonní číslo, na které můžete volat. Jo, tak těšíme se na dotazy. Takže telefonní číslo ještě pro pořádek je 731 908 213 a je to studio Kladno 731 908 213 a čekáme teda na vaše konstruktivní dotazy. Vážení posluchači, jsme v druhé části dnešního pořadu, ve kterém je hostem Tomio Okamura, předseda SPD, a samozřejmě vedle něj sedí Martin Dukat, jinak vás zdraví Soňa Zikmundová, přeje vám příjemný poslech. Máme pro vás dobrou zprávu, psal nám Bohdan ze Slezska, takže spokojený. A zdravíme Bohdana a všechny vás zdravíme moc. Yeah. Takže my pomalinku budeme pokračovat. Končili jsme frakcemi v Evropském parlamentu, spolupráce stran právě v této frakci a také jsme se bavili o nezařazených poslancích a toho, o tom, že jsou de facto odsouzeni býti tak trochu kůli v plotě, což... Já bych přece jenom tady pocitoval tu SMS-ku, je taková delší a jich zkrátím, tak možná, jo, že nám Bohdan zavolá. Takže zdravím do studia Kladno, Svobodné rády, skvělý triumvirát, PS Soňa Martin Tomio, chtěl bych pochválit předsedu za to, že si vyrokl ruce a zařídil turbo a přestal si brát servítky, z vlastizrádci přitvrdil v boji s tou pětihlavou hydrou. Doufám, že svým autazním nakazí všechny lídry a spolustraníky svou nekompromisní retorikou. Na redaktory používat dozimetru údajně až 9 mrtvých kampeliček, ne jednotky, ale minimálně desítky miliard. Díky za neústupnost a pevné postoje, ať se vám všem ostatním spolu kandidátům daří ve volbách a celému týmu Soru Tomiovi, posluchačům, mám mě zdraví a odvahu, díky za vaší práci, přeji Bohdan ze Slezska. Takže já se tam omlouvám, ale Bohdan to tam nějak zůstil. Entuziasmus to měl být, ano. Entuziasmus. Tak dobře, tak děkujeme moc krát za SMS-ku. Bohdan je skvělý, jako vždycky, prostě máme ho rádi. Ano, prostě je to člen rodiny Svobodného rádia. Tak asi k tomu. Takže Tomio, my jsme další téma, pojedeme dál, veď. Další téma je strategie SPD do voleb, právě těchto voleb do krajských voleb. Jak jsem říkala, jsou to důležité volby, jde tam o velké peníze, proto velice neradi by se toho vzdávali. Tak, máme tady telefonové. Bývalé koalice. Tak, jestli prosím, můžeme, já ho zvednu. Teda. Ano. Slyšíme se, Svobodné rádio. Halo, halo. Tady, halo. Tady Tomáš Kusiny. Zdravím všechny. Svobodné rádio a i ze studia. Ano, děkujeme. Já bych se zeptat,
jestli bude nějakým způsobem dodržený strop 45 euro na emisní povolenky pro domácnosti. Někdo říkal, že byl názor, že by se to mělo stropovat, že by domácnosti neměly platit víc než 45 euro za plyny CO2. Tak bych si potřeboval jestli by se nějakým způsobem zvrátit to, že ten příspěl na řídící centrum na sdílení elektrické energie. A to myslíte ty, emisní povolenky, co mají platit, tuším od roku 2027? Tak, no. Jo. No, to je opravdu ve hvězdách, jo. Děkuju za to. A nebo jestli je ještě nějaký dotaz, nebo jestli už můžu odpovídat, děkuju. Ještě bych se chtěl zeptat, na, jak teďko zavedli že bude příspěvek na řídící centrum kvůli sdílení elektrické energie. Že to budou platit do asi 5 korun na měsíc nebo nějaký takový marginální teda částka, ale když si to povedí následí počtem elektroměru, tak to už marginální částka není. A nevím, proč by to měli platit lidi, kteří ty elektrické energie nezdílejí, které žádné se tam elektrické nemají. Ani odebírám sdílenou elektrické od někoho. My vás velmi špatně slyšíme, takže Tomio se tady snažil si udělat poznámky, doufejme, že vám odpoví. Slyšíte mi ještě lepší? No, teď už je to lepší. Minule to bylo horší. Já jsem to měl asi na reproduktor nahlasit, takže ono to bylo asi už slyšet. Ještě se nechtěl, teda nevím, jestli to bylo zpěvku na... Já o tom příspěvku na řídící centrum teda to slyším poprvé, ale ne protože jako to nemáte, že nemáte pravdu, ale protože to opravdu slyším poprvé, protože teda na to nejsem úplný odborník, takže to jsem si poznamenal a to teď nejsem schopný, teda musím říct odpověď na to bych se musel někoho zeptat. Pan Veský tady o tom mluvil. Jo. Chtěl zeptat na ohledně Jak je zabezpečený zabezpečení korespondenční hlasování oproti dvojímu hlasování. Jo, že když si to člověk jede do zahraničí nebo je v zahraničí, tam bude chtít hlasovat korespondenčně a pak si to rozmyslí a pojede ještě hlasovat do České republiky. Jestli to je nějakým způsobem zabezpečení, anebo je to jenom udělaný na to, že ten člověk toho nezneužije a nebude hlasovat dvakrát. Já začnu odzadu, to jsou přesně všechno ty otázky, které tam nejsou. My vám děkujeme za dotaz. Jo? A zase někdy zavolejte, poslouchejte přístroje. Já musím říct, že to jsou všechno otázky ohledně té korespondenční volby, které podle mýho názoru prostě nejsou úplně dořešený. Jo, proto my jsme to právě, proto jsme taky mimochodem, nevím, jestli jste viděli náš plakát s tou alegorií, kde jsme dali takovou zombí, která se raduje, že se tady konečně bude moci zúčastnit zase voleb, prostě ze záhrobí, protože tady samozřejmě jako tady v podstatě připomínáme tu kauzu z USA, kde někdo opisoval jména z náhrobních kamenů a 120 let člověk, co už byl 120 let starý, tak se objevilo jeho jméno prostě na volebním lístku. Je to skutečně otázka, protože podle mého názoru vůbec není zabezpečeno, že stejný člověk nemůže hlasovat vícekrát. Jo. Víme o konkrétním příkladu, kde to zabezpečeno není, protože vlastně, když budou třeba dva korespondenční výlízky, tak není nějak garantováno, že bude hlasovat pán A, pán B, ono když může hlasovat tak dvakrát pán A. Že jo? A není jediný není důkaz, a nelze vůbec prokázat a dověřit, že to skutečně hlasoval tenhle rozdílný člověk. To prostě jsou prostě velký problémy. Stejně jako jste říkal, že oni se musí registrovat předem, k tomu, že chtějí volit v zahraničí korespondenčně. My, když jsme se na to ptali, tak tuším, že tam je, že musí si žádat o tu registraci snad měsíc předem. Nějak je tam, oni udělali větší předstih, aby to dokázali nějakým způsobem zpracovat. Ale stejně pak není vlastně
možno doložit, že i v tom zahraničí hlasoval opravdu ten člověk, který hlasovat měl, až za něj nehlasoval někdo jiný. Takže takhle krátce stručně, co týče emisní povolenek na to, na ty domácnosti, tak to skutečně zaručit nelze jako cenu těch emisních povolenek, protože to je opravdu skandál. A je to úplně šílený tenhle ten systém, protože jak víte, tak Němci v podstatě se jim nedaří naplnit ty cíle toho Green Dealu. To znamená, oni si budou muset podle všeho skupovat emisní povolenky, jenže těch emisních povolenek je omezený počet. To znamená, oni budou muset přeplácet ty emisní povolenky, které jsou alokované na ten trh emisních povolenek. Tím pádem logicky stoupá cena těch emisních povolenek a právě proto se mluví o tom, že mají v této souvislosti zdražit ten benzín a nafta až o 10 korun na litr. A takže to je úplně ve hvězdách. To je prostě bláznivý projekt. Je to úplně ve hvězdách. Kolik vlastně ty emisní povolenky budou vlastně stát a já myslím, že se to úplně vymklo, že jo? Protože oni jsou v podstatě volně obchodovatelní. Hlavně, že budeme zelený, že jo? No takže tohle to je problém. To jsou takový odstupky. Ne, to je prostě problém. No takže tady dochází k velkému zdražování, může dochází i teď už ke zdražování energií, k velkému zadlužování zároveň, protože na tyhle ty zelený cíle nemá žádná země v podstatě peníze, proto se vydali ty společní dluhopisy EU s názvem Next Generation EU, kde je splatnost až do roku 2058, za který ručí i Česká republika a pak se říká, že jsou to peníze z EU, ale oni vůbec nejsou z EU. Oni jsou peníze na základě dluhopisů, za který ručí všechny členské státy, včetně České republiky. A to, co je teda opravdu šílený, a no to je normální podvod, že tyhle ty dluhopisy, ten dluh z těch dluhopisů se nezapočítává vlastně do dlužných částek, které dluží jednotlivé státní rozpočty. Pozor, a Evropská unie tu kolonku taky nemá v rozpočtu. To zná, to jde vlastně mimo běžně, ten obrovský dluh jde úplně mimo běžně vlastně jakýchkoliv prostě rozpočtů. To znamená, je to opravdu dluhová unie a jde to opravdu do pasti úplně. No samozřejmě. Ale máme tady telefon, já jsem ho teda vzal, slyšíme se Svobodné rádio. Haló, haló. Zdravím vás. A zase nemluvíte na mikrofon, tak prosím. Dobrý den, tady je Veronika, zdravím vás. Zdravíme. Já bych vás ráda pozdravila a jenom takovou poznámku mám. Dneska jsem poslouchala pořad paní Bobošíkové, aby bylo jasno. Byl tam pan Štěpánek, předseda Trikolory, a s ním paní Juchelka z ANO. A pan Juchelka teda neskutečně odkecává dohodu, nic nežete ne. Nevím, jestli někdo může volit, ale taky se negativně, velice negativně vyjádřil k kampani SPD. A pan Štěpánek teda se velmi důrazně ohradil, co se mi líbilo. Tak jenom tak, aby si lidi na to koukli. Ano, děkujeme. A ještě teda jsem chtěla se zeptat, pardon, říká se na pana Klause, pro mě to teda byla jako definitivní. No, neslyšíme. Ještě jednou to zopakujte, prosím. Co říkáte na pana Klause? Ano. Ta jeho podpora motoristů, když předtím podporoval SPD. No. A jakoby, co všechno jako má znamenat, Co si o tom myslíte? Děkuju. Dobře, mějte se, hezký Veroniko. Hezký večer. Hezký večer. Tak, paní Veroniko, děkuju za ty otázky. No tak, co k tomu říct? K tomu, jak hovoří pan Juchelka z ANO. No tak, na tom vidíte, že hnutí ANO prostě spolupracovat nechce reálně. Že v podstatě místo, aby v opozici jsme spolupracovali, k čemu já neustále vyzývám, tak oni v podstatě plivou na SPD. Je to zbytečný, když to vezmete ještě z jakého tématu plivou. Oni plivou na nás kvůli tomu, že odmítáme migrační pakt EU, což je samozřejmě velký zdvižený prst, protože my, kteří popisujeme realitu, co tady všechno se děje, co tady vyvádí ti migranti v západní Evropě, tu kriminalitu, to jsme řekli v úvodu pořadu, že tady dochází k desítkám pobodání denně od migrantů, tak místo, aby se hnutí ANO prostě přidalo k nám a aby jsme společně dotáhli za jeden provaz a bojovali proti migračnímu paktu, tak tady pan Juchelka, což je místo předseda hnutí ANO a místo předseda poslanecké sněmovny za hnutí ANO, tak ještě na nás útočí kvůli pravdivé kampani a přidává se v podstatě k panu Pospíšilovi, který na to podává trestní oznámení. Takže na jednu stranu samozřejmě mi to připadá, že to je škoda, že hnutí ANO nechce spolupracovat v boji proti migračnímu paktu s SPD,
Na druhou stranu aspoň voliči vidí, že jo, kdo je na jaké straně, a to si myslím, že je taky poměrně příznačný. A co se týče pana Klause, pana prezidenta Klause, tak to je spíš otázka na něj. Já nevím, minulost nedávno říkal, postupně třikrát říkal, že volí SPD, teďka volil motoristé, anebo podpořil motoristé sobě. Já nevím, to je spíš otázka na něj, ale já si myslím, že tím asi hlavním důvodem je to upřímně, že ten pan Macinka je vlastně, pracuje u něj v tom institutu Klaus a dělá tiskového mluvčího Václava Klause. To zná, si myslím, že protože dělají v podstatě práci pod jednou střechou, tak ho asi podpořil já. To je úplně přesně z toho vystih. Já si to jinak vysvětlit neumím. Ještě navíc dokonce myslím, že i prohlásil pan Turek, že vlastně motoristé jsou takový ODS revival, takže vlastně je to vlastně taková další ODSka, další takový klon. A ano, to jsou patrioti pouze v Evropské unii. Tam podporují to, co říká Orbán. Ovšem, tady zřejmě u nás v Praze, tak to už jako neplatí. No. Tak. Máme tady SMSku, jestli teda můžu přečíst. Abych byl spravedlivý, jak říká Vladimír. Jste skvělý a kvituji, že jste se spojili s PRO. Pan Reichl je velmi pracovitý a přesvědčivý. Byl i v Příčele, kde SPD chyběla. Já mám dojem, že tam byl někdo z SPD, asi pan Foldina, že jo? Určitě tam byl někdo. Jiří Kobza tam byl taky. Ano, dnes jsem dokonce zachytil zprávu, že pokud se pan Čunek stane předsedou KDU, uvažuje o koalici s ANO a SPD. Prosím o váš komentář a děkuji. PS, držím pěsti panu Kapalovi a tak dále. Takže děkujeme. Jestli si se týče Příčelov, tak to už tady řekla Soňa, SPD bylo přítomno, takže to si myslím, že je správně, to je v pořádku. Tak a další záležitostí, já jezdím o víkendech po celé republice na plánované předvolební kampaně, takže to vidíte i na mých sociálních sítích, takže my se musíme samozřejmě rozdělit. A je dobře, že tam SPD je tam přítomno, některý z našich poslanců je tam přítomen každý ročník a je to správně, že my tu akci Příčovech podporujeme. Jsme rádi, že k takovému vlastenskému setkání dochází, je to správně, jsme za to rádi. Co týče vyjádření pana Čunka z KDU ČSL, já mám dojem, že to je vyjádření staršího data, jestli pamatuju dobře. Já jsem to taky zaznamenal v médiích, že to teďka včera někde psali, že říkal, že si umím představit spolupráci s SPD a ANO, ale já mám dojem, že to je vyjádření staršího data. Pokud by se stal předsedou KDU ČSL. No, chtěla bych vidět pana Bartoška. Jako samozřejmě s těmi poslanci, kteří má dneska KDU ČSL, které má ve sněmovně, tak oni sami nebudou chtít spolupracovat, protože KDU ČSL, vy víte, to v podstatě prosazují program jako TOP 09, vždyť oni mají práce, oni mají ministr Jurečka, je ministr práce sociální věcí, a místo, aby bojoval za důchodce a za naše potřebné matky, živit samoživitelky, potřebné invalidy, tak on přeci, vy víte, teď on naopak skrouhnul a okradl jak důchodce, tak zdravotně postižené občany, tak prostě další, sebral jim peníze nebo odmítl jim ty peníze zvýšit a přesunul peníze na Ukrajinu a na Ukrajince. Takže to je dneska politika KDU ČSL. Mimochodem v KDU ČSL jsou normálně i lidé, kteří prosazují manželství stejnopohlavní páru, prosazují adopce dokonce stejnopohlavní páry, co jsem tak slyšel. Takže prostě to je strana tohleto typu, oni se bratříškují se sudetskými Němci, se sudetsko-německým Landsmannschaftem, který zpochybňuje Benešovy dekrety. Takže to prostě s těmi poslanci, co jsou prostě ve sněmovně za KDU ČSL, oni nebudou chtít bohužel s námi spolupracovat, protože oni prosazují program přesně jako paní Pekarová. To je takový program tohletoho typu, jako Piráti a takhle, takže nebo jako premiér Fiala prosazuje. No. Takže nesou zodpovědnost, teď jsou ve vládě. No, protože pan Čunek, ten je senátor, že jo? Teďka bude obhajovat mandát, bude do voleb, takže na tu sněmovnu, i kdyby byl předseda, nemá vlastně žádný vliv, že jo? To znamená na ty poslance, takže já samozřejmě budu rád spolupracovat na prosazování programu SPD s každým, tam, kde jsou ty názorové průsečíky, kde máme podobný program, ale mám takovou jistou obavu, hraničící s jistotou, že
se současných poslanců KDU, ČSL, v podstatě to jsou úplně jinak postavený lidi. Oni prostě podporují válku na Ukrajině, oni prostě nechtějí mír, jo, oni prostě to je taková, je to strana, no. Tak je no, to součást koalice. Je pravda, že jsem viděl nějakou konferenci sociálních demokratů a pan Zaorálek tam kritizoval Evropskou unii, tak mu sebrali mikrofony a je vidět, že spousta těch stran je prostě zabetonované v těch, v tom sluníčkařením, takže, no, jo. No, tak, tak co se týče tohle toho, tak znovu říkám, takže i kdyby pana Čunka zvolili předsedou KDU ČSL novým, tak, tak změna bude nulová, protože pan Čunek, jestli obhájí senátora, tak bude v senátu a v té poslanecké sněmovně je to úplně jiný svět, kde prostě ty poslanci si dělají, ty poslanci KDU ČSL si budou udělat přesně to, co dělají teď a vůbec ho nebudou poslouchat. Z vlády je všeobecně známé, že pánové Bělobrádek, Bartošek, Jurečka a další, tak oni vlastně nesnáší pana Čunka, že jo? Ano. Protože už v minulosti, kdy se o tom hovořilo, že by se mohl vrátit, tak se naopak jako vymezili, jestli si pamatuju dobře, takže tak. Oni vůbec nechtějí tu jeho politiku, nechtějí ty jeho názory, ano, takže tady. Tak on bude obhajovat ten post a v senátu je to jeden z těch senátorů, kteří mají zdravý rozum. Takže. Tak, máme tady hovor, slyšíme se? Tak. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, zdravím vás. Dobrý večer, paní Věro. Zdravím samozřejmě i pana předsedu. Ano, dobrý večer. Dobrý večer, tak ještě. Dobrý večer, budu mít takový tři otázky. Jedna bude k tomu, že ano, pozastavit migraci nejvyšší čas, ale řekněte mi, co se udělá s tím, když lidé v podstatě svoje nemovitosti a dokonce si představte, že i zahrádky v zahrádkařské kolonii již prodávají muslimům. Což je podle mě úplně to, nevím, nedokázala bych se před 20 lety představit, že tady zahrádkařské kolonii budou prostě rodinky muslimský a jsou pěti dětičkama řvoucími od rána do večera. Nic proti tomu. A to je kde, v jakém městě to je? Nebo kde to je? To je v Ústí nad Labem. Já jsem v Ústí nad Labem. Klíše mezi sedlicema. Problematicky už jenom pro cikánskou skupinu množinu. A tak se tady přidávají další, protože prostě byty se prodávají, protože lidi nemají peníze, konec konců. A tak se to prodává tam, kde se dá nejvíc peněz. Ano. Tak jenom co s tím, jako. No další věc se ještě zeptám. Byla jsem jenom ve městě tady dobrovolnické centrum pro Ukrajince. Ještě jednou, prosím vás, my vám špatně rozumíme. Že jsem navštívila, nebo v chodu okolností, v podstatě mluvila, je dobrovolnické centrum, kde dělají kurzy zdarma jazykové pro Ukrajince. Nejenom pozor češtinu, ale i další jazyky. Pak je tam poradenství ohledně bydlení, takže já, když jsem se tam začukala, vešla jsem dovnitř a chtěla jsem se zeptat, že jsem invalida, který stále byl blbě ve čtvrtém patře bez výtahu a není schopen to sám přestěhovat, to jsem sama ženská, taky on to není jednoduchý. Tak mi bylo řečeno, že pro mě to absolutně není, že prostě oni radí pouze Ukrajincům, že oni na ty kurzy jen to inzerujou, že to je zdarma a může se kdokoliv přihlásit, tak to není vlastně pravda. Dobře, a další, říkala jste tři otázky? Jenom tak jako, jo, jenom takovej to, k tý diskriminaci v podstatě také zvláštní. Ano, a další otázka? A poslední ještě byla k tomu, že se chci zeptat, má být nějakým způsobem poplatky za Českou televizi a rozhlas se mají nějakým způsobem změnit, zvyšovat, ale ne sice o moc, ale i přesto zvyšovat. Ale je tam, že ministr povídal, že to odpustí rodinám, jenž mají připojenou fotovoltaiku, zabezpečení a podobně. Protože kdo má fotovu, tak nebydlí v paneláku a nemá prostě důchod. Jo. A takže se to bude odpouštět vlastně těm bohatým v podstatě, když to tak dobře. Řeknu. Dobře, takže mám k tomu otázníky a ráda bych odpověděl. Dobře, děkujeme za zavolání a poslouchejte odpovědi. Děkujeme. Dobře, tak jo. Děkujeme. No. Tak, tři otázky, prosím. Tak, děkuju. Tak, se týče těch zahrádkařských kolonií muslimů, no tak to samozřejmě jako já s tím nesouhlasím, že ano, tak to dneska podobný problém měli v Praze v centru,
na Starém Městě, kde se, jestli pamatujete, tak asi je to 5-6-7 let, tak hodně lidí se ptalo, proč jsou všude v Karlově ulici, to je z Karlova mostu na Staroměstský náměstí, proč jsou tam všude takový ty obchody s těma ruskýma ušankama a s těma matrioškama a takhle. No, já jsem se o to zajímal a ptal jsem se i tehdejšího starosty Prahy 1 a řešil jsem to s ním, už je to x let. No a on mi řekl jednu teda pro mě překvapivou informaci a pak jsem si to všechno uvědomil. On říkal, pane Okamuro, ale kdo jim to pronajímá? Vy ty restituenti, ty majitele těch domů jsou Češi. Ano. A oni to pronajímají ty obchody těm Rusům, kteří tam potom dělají tu nabídku. A my jako městská část tím nemůžeme vlastně vůbec nic dělat. Mm-hmm. To znamená, protože oni neruší noční klid a takhle. To znamená v okamžiku samozřejmě, že český občan v souladu s českými zákony prodává svoji nemovitost třeba muslimům nebo Afričanům, no tak to je samozřejmě problém, zvláště když oni dají nejvyšší nabídku. Takže já bych to viděl tak, a my už jsme o tom hovořili, protože jste se ptala na konkrétní řešení. Konkrétní řešení existuje. A samozřejmě ho aplikují v některých zahraničních zemích. A to, že tu nemovitost si může koupit pouze buď občan té dané země, si může koupit nemovitost, nebo alespoň člověk s nějakým trvalým pobytem, který třeba žije v té zemi 10 let třeba s trvalým pobytem. Jo, prostě dát tam nějakou takovou podmínku do zákona, aby se nám nemohlo stát, a už se to řešilo, i v zahraničí se ten problém řešil, aby se nestalo, že prostě lidé, kteří prostě nejsou integrovaní, nebo prostě nejsou nejsou ve fázi nějakého přizpůsobení, než kvůli jsou třeba i nežádoucí z nějakého důvodu, tak aby si tu nemovitost prostě nemohli koupit. Jo? Mm-hmm. To znamená, to řešení je a vím, a nebo na nějakou dobu pouze. No, jako, třeba v Číně to mají na 99 let. No, tak to je taky otázka, jestli k tomuto přistupovat, jo, protože ono se to pak vztahuje, by se to třeba vztahovalo i na český občany, a to mi připadá, že není úplně optimální. Oni mají takový podobný systém, mají třeba v Londýně, jo, a kde si v podstatě nemůžete ani koupit pořádně nemovitost, aby dědil prostě z generace na generaci jako rodinný majetek. To mi připadá jako trošku, že trošku pak už předaný, ale je to samozřejmě, je potřeba se podívat na ty modely, jo, ale v každém případě je možnost s tímhletím pracovat a já si určitě myslím, že je potřeba přemýšlet nad tím, aby se nestalo, že nám tady z různých důvodů začnou přibývat vlastně nepřizpůsobiví lidé. Já myslím, že už tady máme některý nepřizpůsobiví dost. Vy v Ústí nad Labem o tom můžete mluvit, jako vy máte vlastní zkušenosti. Já jsem tam byl teďka minulý týden ve čtvrtek, jak v Předlicích jsem byl v té vloučení lokalitě, tak v Bílině, tak jsem byl v Duchcově, tak jsem byl v Mostě, tak jsme tam procházeli s našimi zastupiteli a podobně. Škoda, protože SPD navrhlo, máme úplně kompletní hotovej napsaný zákon, 70 změn v tom zákoně na ukončení zneužívání dávek takzvanými nepřizpůsobivými občany. Fialová vláda nám ho bohužel v loni na jaře zamítla. Takže my to máme úplně napsaný, když budeme ve vládě za rok, doufám, že dostaneme hlasy občanů, aby jsme mohli být ve vládě, tak to bude jeden z prvních zákonů, který budeme chtít prosadit. Co se týče té diskriminace radí Ukrajincům, no to je šílený, já to slyším prostě ze všech, slyším to ze všech stran, protože tady Fialova vláda vyplácí z té státního rozpočtu miliony, miliardy na podporu Ukrajinců, na různé neziskové organizace, ale úplně kašlou prostě naše občany. Těm naopak invalidům odmítli zvýšit příspěvek na péči. Pro ně jsou peníze. No, vymlouvají se důchodcům, snížili důchody, okradli matky, prostě okradli rodiče s dětma, jak víte, okradli studenty, prostě sleva na jízdném a tak dále. Žili hlavně, aby mohli, my s tím nesouhlasíme, pakliže jde ve vládě, tak my tohle to ukončíme a přesměrujeme peníze k českým občanům, říkám na rovinu, a samozřejmě v rukou to mají občané, komu dají hlas. A poplatky ČT, no tak to samozřejmě je velký problém, my jsme zásadně proti. A
my máme v programu a opět to chceme prosadit, musíme být ale ve vládě, abychom zrušili koncesionářské poplatky České televizi, tím bychom to vyřešili. My chceme, aby se stala z České televize a z Českého rozhlasu státní příspěvková organizace pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu. To znamená, není potřeba už koncesionářské poplatky. To znamená s pevně stanoveným rozpočtem. Mimochodem, já jsem o tom mluvil ve sněmovně před tím měsícem, že slovenská státní televize a rozhlas, oni to mají sloučený do jedné instituce, tak přesto, že má podobný nebo stejný víceméně počet programů, které musí naplnit 24 hodin denně, což je teda logické, že 24 hodin je stejně dlouhých jako v České republice. Jasně. A nemá to nic společného ani s počtem obyvatel, tak oni mají pouze 40% rozpočet České televize a Českého rozhlasu. Přesto jsou schopni kvalitně naplnit vlastně stejný počet kanálů. Mají tam zpravodajský kanál, mají tam v podstatě kanál ala ČT1, ČT2 a tak dále. To znamená, jako v podstatě ty kanály jsou, počet je v podstatě stejný, ale mají vlastně potřebujou zlomek peněz, co vybírá Česká televize, takže to je ten cíl, co týče toho, že to někomu odpustí, to má být nějakou formou čestného prohlášení, s tím zas budou problémy, jo, to prostě jako je to, co říká ministr, to je jenom balamucení lidí, že někdo podepíše nějaký čestný prohlášení, to je i dneska už, ale prostě gro je, že asi to víte, že v přibližně 300 000 lidí navíc bude platit koncesionářské poplatky, to chci upozornit. Navíc, tak je to nastavené. Každý, kdo bude mít chytrý telefon, což má dneska v podstatě většina lidí, podle mého názoru. A nebo internet, tam je ještě internet. No přesně, tak anebo prostě iPad a podobně, tak prostě zařízení, které může přijímat internet, krátce řečeno, tak budete nově platit koncesionářské poplatky. Vy tím nechcete sledovat. Přesně, takže to je realita. A má to být kolem 300 000 nových plátců navíc. Je, takže to je šílený, my jsme úplně proti. Televize, to je stát ve státě. Tam je zajímavá jedna věc, vlastně k té korespondenční volbě, že vlastně se takhle ti občané můžou přihlásit vlastně k tomu českému občanství, i když jsou tam zahraničí, aby mohli volit, jestli pak oni budou taky platit koncesionářské poplatky České televize. No to určitě. No to určitě ne. To je zajímavá myšlenka. A tam se jedná o to, že podívej se, poslanci udělají takovéhle bene České televizi a rozhlas Českému rozhlasu, a to z toho důvodu, protože budou očekávat, že... Ty vládní poslanci. Přesně, ty vládní poslance bude to budou tato média preferovat. Adorovat. To tak je. To je prostě, to se nedělá zadarmo. To je de facto propagace koalice vládnoucí. Já ještě jenom si k tomu můžu, protože tady jsou taky hlasy, že by se televize měla zrušit, jenže já mám obavu, že kdyby se ta Česká televize zrušila a zprivatizovala, že se to všechno rozkrade a veškerý ten archiv, co tam je, a jsou tam dobrý pořady, prostě budou nenávratně pryč, takže já si myslím, že Česká televize ano, myslím, že jí stačí dva kanály, dejme tomu nějaký jeden kanál a ČT Art, která občas se dá i na to podívat, ale ze státních peněz tak, aby prostě to bylo zachováno, protože když se to zruší, tak se to rozkrade a bude zase další tunel. No jinak se těšte, od nového roku by to mělo platit tady ten zákon. Jasně. Taky pan Vidlák, to je vlastně ten bloger, taky měl tu iniciativu Nekrmte Hydru, s tím, že teda tam je nějak, že teda, když teda ty lidi to nebudou platit, takže se na ně složí ti ostatní, kteří vlastně jim zaplatí nějaký ty penále, exekuce. Já nevím, jestli to je správná cesta. Ale dobře, pan Vidlák na to má právo a jako myšlenka jako taková je prostě dobrá, ale co teda udělal pan Kotrba jako vlastenec, že na něj podal trestní oznámení, že teda daně se mají platit a takovýhle řeči. Já jenom když si vzpomenu, jak říkal na jednom setkání, že prostě se necítí jako vázán k české zemi, tak mu na to Vladimír Kapal hezky odpověděl. Já myslím, že třeba někdy příště to můžeme vytáhnout a pustit, protože to je teda opravdu ostuda, co si pan Kotrba teda dovolil, a to se prostě nedělá. To je střelba do vlastních řad a zcela neoprávněně. A je dobře, že je to zaznamenáno, bylo to v Litoměřicích, tehdy tam byla pořádána taková akce pod patronátem GUNG, byla tam také Kateřina Konečná a on tam byl přítomen. A právě to, jak se tam vyjadřoval, tak velice pobouřilo Vladimíra Kapala a pronesl tam tehdy Vladimír takovou řeč, že sklidil obrovský potlesk, protože on je vlastenec.
a to někomu ještě jako nedocvaklo. Jo? Tady si všichni na něco hrajou, politikařej, ale to vlastenectví je také o morálce a určitých zásadách a ne o kořistění. Já bych ještě, když jsme u toho vlastenectví, příčely, dobře, já jsem rád, že to, ta akce je, že lidé se mají setkávat, že samozřejmě by tam měli být i lidé, kteří budou mít nějaké panely, všichni tam jako ohnivě mluvili a takhle ty věci a nikdo si nespomněl na ten osud Vladimíra, byť to teda vyšlo na parlamentních listech, který má 400 tisíc čtenářů každý den. A byli to byli jeho hosté. A byli to kolikrát jeho hosté. Nepadlo tam ani jedno slovo o panu Kapalovi, natož o podpoře, zatímco vlastně všichni ti lidé, kteří vlastně se bavili se Zdenkem a to byly stovky lidí, tak si vzpomínali na pana Kapala. Takže opět to je tak, že vlastenecká elita vlastně je něco jiného, než ty lidé v Podhradí. Ale máme tady telefon. Ano. Já ho teda vezmu. Ano. Tak, slyšíme se Svobodné rádio. Slyšíme se velmi dobře. Ahoj Martine. Ahoj Pepíčku. Ahoj Pepo. Zdravím Soniu, zdravím Toma našeho. Ano, zdravím. Ahoj Tome. Taky. Prosím vás, mě nejvíce děsí to, že ta generace narozená po miléniu už je vlastně vychovaná v této západní propagandě. A je jich strašně moc oproti nám morálně ještě zásadovým lidem. A jak lze tohle zvrátit do budoucna? Mobilizací. Je to tak. No. Jednoduše. Oni si drcnou a teprve potom poznají žebříček hodnot. Jak vlastně vypadá žebříček hodnot? Oni to neznají. Oni přišli ke všemu, všechno dostali, všechno měli, někdo víc, někdo méně. Přesně tak, jo, to je ten konzum, který ničí, ale hlavně, když člověk nemusí o nic bojovat a spadne mu to do klína, tak si neváží věcí, dokud o ně nepřijde. Tak, co vy na to, pane Okomeno? Co byste k tomu řekl? Tomuhle, no tak já myslím, že Tomio je jeden z lidí, kteří se svojí prací, jo, je tady má nejlepší má nejlepší program, který už byl vybudován pro naší soběstačnost a budoucnost České republiky. Jo, takže přečtěte si jeho knížky, Toma a tam ty vize už dávno předkládal. Je to tak, Tome? Děkuju, je to tak, už to dávno. Děkuju ti za to připomenutí, protože to jsou tenkrát knížky, prodalo se jich 10 000 tenkrát, co už v knihovnách v podstatě jenom, jako, ale přesně, no, tak jako tím cílem tenkrát, když jsem vstupoval do politiky, nebo chtěl jsem jít do politiky, protože jsem si říkal, je prostě dotáhnout tu Českou republiku k těm nejvyspělejším zemím světa, ať je to Švýcarsko, Japonsko taky a podobně, kde prostě jsou to vlastenecké země, kde jsou ty lidi pyšní na svoji zemi, kde prostě slušný člověk je na prvním místě. V podstatě tyhle ty jednoduché věci, kde se prostě ty lidi mají rádi se svojí zemi, stát se o ně, můžou se opřít o svůj stát, prostě je tam dobrý sociální, zdravotní zabezpečení. Prostě no a je teda pravda, že když si vzpomenu, tak jsem ani tenkrát nečekal, jaký to bude v podstatě boj. Že pro mě věci, které jsou úplně samozřejmý úplně v mém životě, tohle to, o čem já mluvím, tak v podstatě dodnes mě svým způsobem překvapuje, jak někdo může vlastně třeba zvýšit Čechům daně a posílat ty peníze do ciziny na úkor našich lidí a ještě zadlužovat Českou republiku, jak někdo může prostě vůbec uvažovat o tom, že se, já nevím, že se zapojíme do války někde v zahraničí, prostě úplně i mimo dokonce území Evropské unie i NATO, jo, prostě jako mě to pořád překvapuje, když řeknete, že máte rád svoji zemi a že máte vlastenecký cílení, tak vám řeknou, že jste nácek. Jo, jako jo, když řeknete, že nechcete nelegální migranty, nelegální, znovu říkám slovo nelegální, tak vám řeknou, že jste ksenofob a rasista. Prostě nějak se to obrátilo mě, 52. Je to na ruby. Já jsem nečekal, že se týhletý doby dožiju.
A jako samozřejmě, jenže já jsem typ člověka, který když tohle to vidí, tak což už politická konkurence poznala, tak já se rozhodně nestahuju ani neudělám krok zpátky, naopak se ještě víc jako zabejčím a jdu dopředu a bojuju, protože jsem prostě přesvědčený o tom, že prostě tyhle ty ideály, které mám, aby Česká republika, naši občané, aby jsme to dotáhli mezi prostě 10 nejvyspělejších zemí světa a pořád věřím, že na to máme, tak prostě budu za to bojovat prostě až do konce, dokud budu mít důvěru voličů, protože si myslím, že já jsem napůl z Japonska, že jo, Japonsko znám a to je jedna, jak víte, že jo, všichni víte, že je to jedna z třech dokonce ekonomicky nejsilnějších zemí na světě a už desítky let, takže jsou tam opravdu platy kolem 100 000 měsíčně už z 80. let, kdy jsem si uvědomil, že jo, tu realitu, už jsem vnímal okolní svět a viděl jsem, jak ta země, jak tam pracují, jak je to nastavený ten stát a spíš mě překvapuje, že prostě někdo může vůbec jako, že nám celou vše zdražuje a tady prostě někdo to chce. Ještě jsou dehonestovaný lidi prostě nějakýma médiama, který prostě jdou úplně proti lidem. Ne, je to jako zajímavý, jo, a je to zajímavý, já nad tím občas přemýšlím doma třeba večer, jo, protože se nad tím musí se člověku zamyslet, jo, protože jak je to vůbec možný, ale samozřejmě my neustoupíme, pojďme dopředu, jo, já jako frontman dopředu půjdu, jdu a prostě musíme to zlomit v těch volbách za rok a prostě musí mít dopředu, ten odpor bude velký, jak říkám, oni ty protivníci z nějakého důvodu, místo, aby jsme se shodli na těch základních tématech, jak aby se tady měli prostě slušní lidi dobře, aby měli důstojný životy, aby jsme byli míru, aby byli dobrý, já nevím, zdravotnictví, dostupný všechno, tak prostě tady musí člověk překvapivě v té politice bojovat i o takovýhle elementární věci, který bych čekal, že jsou snad každému jasný a že snad je budou chtít všichni. To právě vůbec tak není, jako ve skutečnosti. Takže ale prostě budeme bojovat dál. A protože nefunguje právo. Tady je prostě nastavit to právo, protože vem si to, jak jsi zmínil to Japonsko, tak to je i celosvětově, tak je vlastně v Japonsku největší nadúmrtí od roku 2020, co se začalo vlastně jakoby ten experiment s tím covidem. Jo, a tohle všechno mě trápí, že není důsledně vyřešeno právně a tak dále. Začerněný smlouvy, teď to víme všichni. No. Jo. Pepo, a tohleto, pokud se nevyřeší, tak se vlastně nic nezmění a my se budeme bavit pořád o těchto balistách, než nám přiletí ta bomba. Pepo, dobře. Ale dobře. Děkuji moc. Taky děkujeme za zavolání. Já jsem nechtěl jsem nějak negativně zakončit. Ne, ne, ne. Vešme spolu. Naděje umírá poslední a volme SPD. Asi dobře, děkujeme. Děkuju. Já bych ještě dodal, Pepo, máš samozřejmě pravdu ve všem, dobrou noc, že tady jsou tyhle ty témata, typu té transparentnosti, typu tyhle toho právního státu, to je prostě věčný boj a musíme ho vybojovat. Na druhou stranu jenom dodávám, že dneska už je ta situace ovšem tak vážná, se týče mnoha lidí, se týče toho, že třeba si nemůžou, teď jsem viděl statistiku další, ale na to upozorňuji pořád ve sněmovně, tlačím na vládu, to je jako hra, když hráč na zeď hází, že si spoustu lidí, statíce lidí nemůže už ani zatopit, jak by chtěli, protože žijou v takzvané energetické chudobě, nemůžou si koupit potraviny spoustu lidí, a to dokonce i ze střední třídy, které by chtěli. Jo, protože už jim na to nevystačí rozpočet. Takže dneska bude naší prioritou. Doufám, že dostaneme hlasy příští měsíc v krajských volbách a pak ve sněmovních. Myslím, že dneska teda prioritou bude znovu vrátit peníze směrem českým občanům. To myslím, že dneska bude. Dneska je to priorita pro SPD číslo 1. Utnout tyhle ty prostě posílání desítek, stovek miliard do zahraničí. Budou sice kvičet ty politické neziskovky, určitě budou demonstrace, pak, že se nám podaří být ve vládě, protože všechny tyhle ty přísavky a paraziti budou kvičet a budou říkat, jak je to ohrožení demokracie, to je vždycky jich univerzální slovo, přitom oni jsou ohrožením demokracie. A prostě hlavně, aby mým cílem je, aby finančně
finančně a těma službama, to znamená zdravotnictví, školství, sociální věci, aby jsme zpátky vrátili, aby český občané měli důstojné životy. To si myslím, že je mým cílem teďka absolutním cílem číslo jedna a samozřejmě ruku v ruce s tím samozřejmě jako to, aby byla spravedlnost, aby byla vymahatelnost práva, to se týká ale i exekucí ze státních exekutory, všechno možné, to je program SPD, tak to musí jít ruku v ruce s tím, ale ty peníze dneska jsou teda alfa omega, musím říct, že je taková drahota skončit tu fialovou drahotu, aby lidi měli zpátky peníze, aspoň tak, jako to bylo před těma 3-4 rokama. To znamená, kdy prostě nějakým způsobem šlo většina lidí prostě důstojně nějak žila. Nikdo jsme nečekali, co způsobí 3 roky fialové vlády, jaká je to katastrofa finanční. Ještě zajímavá věc. No takhle, já jsem to čekal, jo, já jsem na to upozorňoval, ale já myslím, že spoustu občanů to překvapilo, až do jaký katastrofy to jde. Že jo? Ano, my jsme na to upozorňovali. Bohužel musím říct, že... Já ho znám, že jo, Fialovi Pekarovou, že jo, velmi dobře. Že Vladimíra to teda velice těžce nesl, jak lidi prostě i tady z našeho spektra zahazovali vlastně a říkali, no my volíme tím srdcem, teď se vlastně nic neděje a vlastně my to nějak dáme, no tak vidíte, že i ta špatná volba může způsobit, že prostě někdo má potom velké zdravotní problémy, no bohužel je to tak, ale já mám tady SMSku, my jsme teda dočetli, psal ještě Vašek, budete mít odvolání Bartoše za stavební zákon, údajně nás tato vláda zadlužuje každý den 100 milionů korun. A ještě jedno, tady bude pan Zadivák, nový redaktor Svobodného rádia, myslím, že ano, bude. Určitě, takže takhle. Příští týden ho uslyšíte. Tak, co se týče Bartoše, my už jsme to říkali. My určitě bychom měli ohledně stavebního zákona a ministra Bartoše. Samozřejmě na tu mimořádnou chůzi potřebujeme 40 podpisů, který my nemáme. Takže my už jsme tu výzvu dali, tak doufám, že hnutí ano to bude reflektovat. Takže my to bez nich svolat nemůžeme. My potřebujeme 40 podpisů na mimořádnou schůzi, máme 20 jenom poslanců. A já si myslím, že je to potřeba řešit, protože to není jenom už o té digitalizaci úplně zpackaný, ale je to o 100 milionových škodách, minimálně už dneska o 100 milionových škodách, které Piráti a ministr Bartoš způsobili. Protože tím, že se odkládají ty stavební povolení a ty stavební řízení, tak to způsobuje obrovský škody, obrovský finanční ztráty a škody. To znamená, určitě si myslím, že je to úplně na místě tohle to udělat. Tak to, že stavebnictví, to byl vždycky tahoun ekonomiky, to se všechno zastaví, pokles. Že jo? Tak máme pokles. Máme pokles a ještě tohle k tomu. Máme pokles kvůli Fialově vládě, protože se všechno zdražilo. Ano. A to, že i pokles výstavby a pokles stavebnictví, tak se projeví a už se to projevilo, včera jsem to už četl, v dalším, jak klesaly ceny nemovitostí mírně, ještě před několika měsíci tak konečně, teď. Tak všechno už zase nahoru a teď trhly ceny nemovitostí cenu. Tuším, že byt v Praze úplně rekordní cena. Myslím, za metr 155 nebo 156 na metr čtvereční. No, takže ta Fialová vláda to teda opravdu dopracovala ve všech ohledech nejhorší vláda vůbec. Mm-hmm. A když teda lidi už nemají samozřejmě na to koupit si byt, tak by si člověk řekl, že si aspoň pronajmou. Ale Ukrajinci tak zvýšili ceny pronájmu a týká se toho hlavně Prahy například, nebo těch největších měst, tak zvýšili ceny pronájmu ti, řekl bych, chudáci Ukrajinci, tak, že vlastně teď je nedostupný pro naše občany, pro nájem. To znamená, je to strašný, je to šílený. No jinak to všechno nahrává obrovské inflaci, samozřejmě, a ta je žádoucí, protože vláda má samozřejmě prachy z DPH. Tak čím vyšší je cena nemovitosti, tak tím víc pak koupí, peněz ne? jde do státní kasy a je možno podporovat válku. No. Naše přátelé takzvané na Ukrajině a sypat to tam neustále a ono to vlastně funguje tak, že když my ten rozpočet vyprázdníme, tak budeme říkat, to tak nemůžeme zvýšit těm důchodcům. Že? No, ale oni to mají špatně spočítaný, Fialová vláda, protože ministr Stanjura financí, to je chemik a je to samozřejmě ekonomický diletant.
protože my jsme se dostali do fáze, což přesně teďka je ta fáze, na kterou já už jsem několik let upozorňoval, že v podstatě český rod nemá peníze, přestože zvýšili daně. Strmě stoupá zadlužení České republiky, dneska 3,2 bilionu korun. Za Fialovy vlády stouplo o třetinu to zadlužení a za poslední 5 let dokonce o polovinu. Vůbec dosavadní zadlužení v historii samostatné České republiky. To je šílený a média k tomu mlčejí, protože jsou nás, protože prostě podporují Fialovu vládu a nesnáší Okamuru a Babiše. To znamená, prostě dělají všechno pro to, aby zničili Českou republiku i za pomocí všech těch Seznam zpráv a podobně a tyhle ty pořadů v České televizi a tak dále. No. A to znamená, ta Fialová vláda se absolutně ničeho nebojí. A teď se jedná o to, že člověk bych si řekl, když to ještě dopovím, že když se zvýší daně, takže samozřejmě klesne zadlužení. No pozor, oni zvýšili razantně daně, největší zvýšení daní v historii samostatné České republiky. A zároveň dochází k nejvyššímu zadlužování pokračuje České republiky. To znamená, to je úplně začarovaný kruh. Mimochodem těch důvodů je ekonomicky víc, protože za A jsou to obrovský útraty do zahraničí. To je Ukrajina, předražený stíhačky a podobně. My samozřejmě prosazujeme, podporujeme vojáky, prosazujeme modernizaci armády, ale teď si vemte, že Slováci si dojednali F-16, mnohem levnější, to Maďaři letos uzavřeli smlouvy na Gripeny, všechno letadla, které ve střední Evropě v těch malých zemích stačí. Fialová vláda, protože naslibovali Američanům ty úplně nejdražší prostě F-35 s možností nést jaderné zbraně, což samo o sobě vzbuzuje otazníky. Já jsem na to reagoval, jsem se ještě dostal pod terčem útoku právě paní Fridrichové ve 168 hodin. Jo, když jsem se jenom zeptal, proč koupili stíhačky s jadernýma zbraněma, kam je teda budou nosit ty jaderné zbraně a kde teda budou umístěný, nebo k čemu to teda je. Tak tady právě paní Fridrichová 168 hodin na mě zautočila ve svém pořadu úplně adekvátně. Takže já jsem rád, že už tam není, protože to je prostě manipulace hrozná. Ale chtěl jsem říct, takže ten ekonomický výhled, to je samozřejmě problém, protože takže jediným tím řešením je osekat výdaje do zahraničí, to říká SPD. Já bych naopak snížil DPH, snížil bych DPH třeba na potraviny, snížil bych na vybraný potraviny. Ano. Podle mě potřeba naopak nastartovat spotřebu, protože dneska jsme ve fázi, že lidi nemají peníze a klesají útraty, což je ten problém. To znamená, ani ten výběr v podstatě nestoupá, naopak stoupá zadlužení, přestože se zvýšily daně. Takže ta Fialová vláda nás dostala vlastně do úplného kolapsu. V podstatě. Úplně, oni si myslí, to je jak cvičená opička, že když zvýšíme daňový výběr a snížíme zadlužení. My jsme jim xkrát říkali, že to nefunguje, protože v jednom okamžiku přijde náraz, čemu se říká takzvaná Laférova křivka, kdy lidi už nemají peníze a ten daňový výběr nestoupá, ale zároveň je potřeba ruku v ruce přeci osekat zbytný výdaje. Oni neudělali nic z toho, a teď se strmě zadlužuje, znova, když to shrnu jednou, je to ještě, a zároveň zvýší daně. Zvýšit daně už nemají kam, protože lidi nemají peníze a dál vyhazují obrovský peníze a i ten mimochodem byrokrat bobtná. Takže jako média by to měli pojmenovat a prostě pomoct vládu strhnout, protože v okamžiku, že vláda souhlasí s dluhopisama se splatností až do roku 2058, jenom připomínám, že je to za 34 let, no ty se zbláznili. My za 34 let, já vůbec nevím, jestli budeš na světě, mě je 52, budu vzpomínat na tuhletu vládu paní Pekarový Fialy Rakušana. A já myslím, že spoluviníkem jsou jako opravdu i ty mainstreamový média, protože tohleto, kdyby dělal Okamura a nebo někdo jiný, tak už dávno nás prostě vyhází z oken. A oni je drží u té vlády. Já bych tady připomněla výrok pana premiéra Fialy, nebo Drahoty, jak říkáš, který Petr řekl, že jsme ve válce. Ano. Oni jsou ve válce s námi, vážení a milí posluchači. Oni jsou ve válce se svými občany. A to je snad to nejhorší, co nás mohlo potkat, i když nikdy neříkej nikdy, protože ono bude ještě hůř. Vážení a milí posluchači, my jsme se dostali na konec dnešního pořadu, ve kterém vystoupil Tomio Okamura. Tak byl to velmi příjemný večer, děkuju moc za pozvání, těším se asi příště. My jsme rádi, já jsem rád, že se spojujete, protože i vlastně ta střícnost pana Reichla pro takového Vladimíra to velice těšilo, takže já myslím, že za to palec nahoru a je to důkaz toho, že SPD prostě spojuje a ten, kdo říká nebudu volit, no tak si neuvědomuje, co prostě mu hrozí, co ho čeká. No to se bude divit. Já bych tady zase
krátce, aby jsme byli úplně féroví, tak to teda pojďme říct celý krátce. My kandidujeme v 9 krajích, je to koalice SPD, Trikolora a PRO, se týče krajských voleb, ve 4 krajích, je to 4 koalice, nám se podařilo se nám domluvit, že je to SPD, Trikolora, PRO a Svobodní. Ano. A pak jsou tam 2 kraje, kde jsme SPD a Trikolora, tuším, že jsme SPD a Trikolora. A takže kde to šlo, tak jsme spolupracovali, takže těch spolupracujících subjektů je více a jsem rád, že takhle v těch krajských volbách zatáhneme za jeden pro vás. Určitě, jo, my jsme taky rádi a budeme vám držet palce, uděláme pro to maximum a proto také, vážení a milí posluchači, zítra uslyšíte Jiřího Kobzu, který vystoupí u Zdenka Chytry od 19.00 hod. Večer si ho můžete poslechnout. Má pro vás také zajímavé informace. Tak, tak. Takže my vám přejeme dobrou noc, mějte se moc fajn a těšíme se, že zase nás budete poslouchat a že se vám pořady ze Svobodného rádia budou líbit. Tak. To je od nás všechno. Ano, dobrou noc. A další, dobrou noc. Ještě jenom doplním, že samozřejmě další program pokračuje, takže kdo chce, tak může poslouchat i nadále Svobodné rádio. My se loučíme a děkujeme. Mějte se, hezký večer.